Dobrý den, hezké odpoledne ještě jednou. My vás zdravíme a vítáme na historicky prvním webináři, který za kraj organizujeme. Mnohem raději bychom se s váma teda sešli osobně, ale bohužel ta situace nám to teďka neumožňuje, ale doufáme, že už příští rok bude příznivější situace se potkat osobně. Nicméně i tak doufáme, že vám dnešní webinář přinese nějaké zajímavé informace o těch možnostech, které to nové programové období vlastně přináší. My jsme moc rádi, že na dnešní online webinář přijali pozvání kolegové z Ministerstva pro místní rozvoj, jmenovitě pan Pekárek, a z Ministerstva pro životní prostředí pan Jan Hlaváček. Takže tímto zdravíme z Ostravy do Prahy a děkujeme za jejich účast a potom následně příspěvky. Náš kraj má trošku specifické postavení. My jsme strukturálně postiženým regionem, nebo takzvaným regionem. Povinnosti pro náš kraj. Pan Zdeněk Karásek, zmocněnec hejtmana kraje, by vám teda představil, jak se náš kraj vlastně připravuje na tyto nové příležitosti. No ale ještě v úvodu by vás rád pozdravil pan náměstek hejtmana pro regionální rozvoj a cestovní ruch, pan Krkoška, kterému hned zápětí předám slovo. Já už jenom na úvod technické věci, jak bude probíhat dnešní webinář. S ohledem na vyšší počet přihlášených účastníků jsme přistoupili k tomu, že dotazy bude možné klást pouze prostřednictvím chatu. My bychom vás poprosili, jestli budete vědět, kam váš ten dotaz směřuje, jestli do IROPu nebo na Ministerstvo životního prostředí, jestli byste to v úvodu uvedli IROP a dotaz, nebo MŽP a dotaz. Dále bych chtěl upozornit, že tento webinář je nahráván a my vám ho následně rádi nasdílíme i případně s odpověďmi na vaše dotazy, které třeba nestihneme v průběhu webináře zodpovědět. Dále jenom jedna technická ještě věc, aby ten přenos byl plynulý, tak bychom vás poprosili o vypnutí kamer a zvuku z vaší strany. Tak to k úvodu moc děkuju a už teďka předávám slovo panu Krkoškovi. Děkuji za slovo. Krásné odpoledne, dámy a pánové, milí starostové. Já jsem velmi potěšen, že i v té nelehké době koronavirové epidemie jsme se mohli aspoň takto setkat a mohli jsme za Moravskoslezský kraj vám říci novinky, které jsou v rámci samozřejmě financování nebo samotného kraje jako takového. Je opravdu příjemné, že vás tady je spousta. A já, když jsem přemýšlel o téhle té platformě, tak jsem si říkal, že tady budeme sami. A je to opak. Je to opak. A hned na úvod bych vám řekl, hlavně, ať jsme všichni zdraví a pak všechno půjde lépe. Je před náma nové finanční období, kdy budou evropské peníze, ale bohužel na druhé straně všichni, jak vy, tak my jako kraj a obce budeme čelit velkým propadům finančních prostředků. My se snažíme samozřejmě pod vedením pana hejtmana Ivo Vondráka, abychom prostředky v podstatě do obcí a do krajů nějakým způsobem získali zpět, ale ten boj bude na delší cestu a věřím, že se nám to povede. To všechno ale bude mít právě dopad na to, aby jsme mohli zajistit vám kvalitní kofinancování rozvoji projektů tak, aby byly úspěšné. My budeme opravdu zvažovat jako vedení kraje, které projekty budeme podporovat, protože věřte nebo ne, těch investičních projektů máme v zásobníku od vás celou řadu. Těch projektů je tak moc, že my nejsme schopni opravdu vzít a kofinancovat každý projekt, který ta daná obec má či nemá. Tím nepochybně nechci kritizovat v tom, jestli ten projekt je důležitý nebo méně důležitý. Je to o tom, že opravdu ty peníze budou jasně nastavené. Co se nám v tuto chvíli vlastně povedlo? My máme schválenou strategii rozvoje kraje na období 2019 až 2027
a víme, kam směřujeme a co vlastně chceme dělat. To je to důležité. Na to všechno vlastně my jsme chtěli společně s vámi, jak si pasovat ty dané projekty, které vy máte v obcích. Pro nás je důležité, aby se obce v našem kraji rozvíjely. Jsme samozřejmě měli v našich obcí a určitě, co je pro nás důležité, budeme chtít se podílet na strategických projektech, které budou měnit imidž kraje. My se chceme pokusit, tak jak jsme se pokusili v letech předchozích tu imidž měnit, ta se nám daří. Jdeme spíše tou zelenou cestou, která mění vlastně ten náš kraj. A k tomu by nám měly sloužit nové fondy spravedlivé transformace, které jsou právě, jak říkala už Miriam, vlastně pro tři regiony, ať to je Ústecký, Karlovarský nebo samozřejmě Moravskoslezský jako takový. My budeme se snažit samozřejmě o peníze nejenom z té evropské úrovně, ale samozřejmě i o peníze, které jsou národní, tak aby putovali do našeho kraje a jak si ten náš kraj podpořili. Na tom všem vlastně jsme pracovali předchozí léta a dneska si myslím, že bychom měli být připraveni tak, aby jsme mohli bezpečně ty projekty realizovat. Já bych vás chtěl poprosit, aby když budete mít jakýkoliv projekt a budete ho chtít diskutovat, tak abyste se obraceli právě na moje kolegy, kteří jsou jak na evropských fondech, tak samozřejmě na nově vzniklém oddělení strategického plánování, protože to jsou právě ti lidé, kteří ví o každé cestě, kde a jak ty peníze, jak národní, tak evropské, budou proudit. Dále u těchto lidí, jak na evropských projektech, tak samozřejmě na strategickém plánování se budou hromadit projektové fiše a záměry a podle toho my budeme samozřejmě jako vedení kraje rozhodovat o kofinancování či pomoci finanční, aby ty dané projekty byly k realizaci. Dále já bych chtěl poprosit o to, když teda už budeme se bavit o hotových projektech, aby ty projekty opravdu měly veškerou, ale veškerou náležitost k realizaci, protože je nejhorší to, že podáme projekt a zjistíme, že nemá ty správné náležitosti a pak není realizován, tudíž nám vypadne a my máme problém s čerpáním peněz. Naším cílem je, aby jsme peníze čerpali, aby jsme vám pomohli, jsme tady od toho a věřím, že jenom tomu, že se všichni společně budeme podporovat, se nám může ta cesta povést. Bude to velmi těžká cesta, věřte mi, že ty propady jsou dost zásadní. Jenom pro vaši informaci, kraj dneska přistoupil k tomu, že si půjčuje 3 miliardy korun na to, aby jsme překlenuli tohle nepěkné období. Samozřejmě, já jsem nezmiňoval to, že bojujeme s covidem, hlavně v nemocnicích a v sociálních službách. To je pro nás taky velmi důležité. No a co na závěr mé řeči, chtěl bych vám poděkovat, že jste zde přišli, chtěl bych vám popřát krásné adventní časy, krásné Vánoce, ale hlavně buďte všichni zdraví, protože to je to nejdůležitější. Bez toho nemůžeme nic tvořit pro naše lidi, kteří nám dali svou důvěru. Děkuji. Tak já děkuji za pozdrav. A teďka už bychom přijali slovo do Prahy, konkrétně na Ministerstvo pro místní rozvoj panu Pekárkovi, který nám představí nové příležitosti z integrovaného regionálního operačního programu po roce 2020 a jiné možnosti, které se nabízejí pro obce z tohoto ministerstva. Takže předáváme slovo. Tak. Takže dobrý den, zdravím všechny z Moravskoslezském kraji. Děkuji panu náměstkovi za úvodní slovo. Bylo to celé pravdivé, opravdu nebude to jednoduché to nadcházející období, nicméně z hlediska těch evropských dotací je to naopak celkem optimistické, protože těch fondů bude víc, než je právě jenom IROP a Evropský fond pro regionální rozvoj, takže, jak už bylo zmíněno, Moravskoslezský kraj je
strukturálně postižený region, který bude moci čerpat i z takzvaného fondu spravedlivé tranzice, takže příležitostí bude dost. Mé jméno je tady Aleš Pekárek, zastupuji tady pana náměstka ministryně pro místní rozvoj Zdeňka Semoráda a měl bych vám tady teda představit prezentaci, která se bude týkat hlavně našeho integrovaného regionálního operačního programu, který ministerstvo pro místní rozvoj řídí. Zároveň kromě toho výhledu na budoucí období bych vám v krátkosti řekl něco i o probíhajícím vyjednávání takzvaného REACT-EU, což jsou peníze pro Českou republiku zhruba 1 miliarda korun, pardon, je to zhruba 1 miliarda euro, která by měla být utracena do konce roku 2023 v návaznosti na právě pandemii COVID. A bude to kompletně přes ještě ten stávající IROP 2014-2020, kde v současné době probíhá jakoby připomínkové řízení z hlediska Evropské komise a členů monitorovacího výboru. A ty první výzvy by měly být vyhlášeny co nejméně někde na jaře příštího roku. Takže o tom si taky krátce řekneme. A zároveň jsem byl požádán, jestli bych nepředstavil ve stručnosti i národní dotační programy Ministerstva pro místní rozvoj, v podstatě ty, které jsou aktuální na ten příští rok. Tak. Jo. Tak, takže asi můžeme rovnou přejít na tu prezentaci. V podstatě ten webinář se jmenuje Příležitosti pro rozvoj obcí z evropských fondů, takže předpokládám, že publikum na tomto webináři je především složeno ze zástupců právě obcí. Takže jsem si tady dovolil jenom ukázat, ono někdy se říká, že IROP, že je program, který není vhodný jakoby pro obce nebo respektive pro ty menší obce, že je to program pro velké žadatele typu kraje nebo dokonce stát. Ale jak vidíte tady z toho grafíku, tak v IROPu úspěšně čerpají i právě malé obce, takže tady z vás je z těch malých obcí velikostní kategorie, dejme tomu těch 15 až 25 tisíc obyvatel, tak vidíte, že v IROPu jsou to pro nás důležití partneři i právě ty malé obce. Zmiňuji tady komunitně vedený místní rozvoj, neboli nám známé MASKy. Viděl jsem i v publiku, že byl taky zástupce místní akční skupiny. Takže tady jenom vidět, že místní akční skupiny jsou pro nás důležité právě u těch nejmenších obcí, kde vidíte tu zelenou barvu, jak to tam jakoby roste společně s tou snižující se hladinou obyvatel v obcích. Takže v tom novém IROPu samozřejmě opět s maskami počítáme a to vám teda představím. V těch maskách dokonce jsme pro to příští období se rozhodli to trošku rozvolnit, takže budou moc masky si žádat na takové aktivity, které třeba v tom normálním individuálním IROPu, případně IROPu ve smyslu ITI, tak tam budou mít některé aktivity navíc. Takže tím jakoby chceme opravdu podpořit ten komunitně vedený místní rozvoj. Tak, takže IROP 2021-2027. Vidíte, že už to brzo pukne, v podstatě za měsíc nám začíná nové období. Tak, co se týče návrhu těch priorit IROPu, tak v současném, nebo pro to příští období se Evropská komise rozhodla ty priority, nebo takzvané politické cíle, snížit na 5. V tomto období bylo 12, takže se to jakoby zcuclo. Ty priority jsou v IROPu nazvány takto. Cíle politiky se jmenují trošku jinak. Když to tak jakoby popíšu z toho evropského kontextu, tak cíl politiky 1 se jmenuje digitalizace, cíl politiky 2 je zeleň, cíl politiky 3 je konektivita obecně, ať už internetová, nebo silniční, nebo vlaková. Priorita 4 je takzvaná sociálnější Evropa. A priorita 5 je jakoby Evropa blíže občanům, ať si pod tím představí, kdo chce, co chce. V IROPu jsme tyto cíle politiky si samozřejmě zaměřili tam, kam IROP směřuje.
Takže ta digitalizace je pro nás zlepšení výkonu veřejné správy neboli e-government. Dvojka, tedy zelená Evropa, je pro nás integrovaný záchranný systém, který je klimaticky zelený, ať se tomu někdo občas diví, tak opravdu IZS je 100% klimatické. Pak je tam městská mobilita a jako třetí aktivita jsou tam veřejná prostranství, což je nová aktivita v Evropu a velice se na to těšíme, jaké to budou hezké projekty. Co se týče trojky, té konektivity, tak v IROPu je to jediná aktivita a to jsou právě silnice druhé třídy, čili krajské silnice. Tak, sociálnější Evropa je v IROPu představena ve čtyři specifické cíle. Je to notoricky známé vzdělávání, zdravotnictví, sociální infrastruktura a kulturní dědictví a cestovní ruch. Takže ta čtyřka je docela našlapaná. No a celá pětka, v podstatě jsme jediný program, který zvolil i ten cíl politiky 5, ta Evropa blíže občanům. A je to v podstatě ta prioritní osa zaměřená výhradně na místní akční skupiny a projekty místních akčních skupin, respektive projekty na území místních akčních skupin. Tak, zde už, jak už jsem to popisoval, tak je takhle přehledná struktura IROP, takže my si budeme teď postupně představovat ty jednotlivé specifické cíle, s tím, že teda je to zaměřeno na obce, takže já bych jakoby i přeskákal takové specifické cíle, kde obce vůbec nemůžou žádat, takže, ale jenom to jako popíšu, aby jsme měli ten ucelený obrázek. Tak, co se týče změn v IROPu, kdo zná IROP, tak se v tom najde. Nejdřív teda nová témata v IROP. Jak už jsem říkal, chceme tam veřejný prostranství, to docela hodně peněz, v řádu prostě miliard a uvidíme, jestli nám to Evropská komise odsouhlasí. V tom současném IROPu jsme něco takového neměli. Ono docela dost věcí se v tomto smyslu udělalo, jestli si pamatujete, z regionálních operačních programů v období 2007-2013. Určitě jste se někdo z vás někdy procházel po nějakým takovým náměstí, případně parku, který byl z nějakého regionálního operačního programu, ve vašem případě regionální operační program Moravskoslezsko, respektive Severovýchod, tak tam, ne, to se asi jmenoval Moravskoslezský kraj, tak tam určitě takové projekty byly. Nicméně, asi si vybavujete, že to byly často takový hodně betonový, hodně nezelený náměstí, takže v tomto smyslu je to změna hlavně v tom směru, že je to pod tím cílem politiky 2, zelenější Evropa, a opravdu ty projekty na ty veřejné prostranství budou muset být hodně zelené. Zároveň tam máme jako novinku veřejnou infrastrukturu pro cestovní ruch. To je taky věc, kterou jsme v IROPu neměli, která rovněž byla v regionálních operačních programech. A je důležitý ta veřejná infrastruktura, nebudou tedy financovat takové ty věci, co šly z ROPu, to znamená soukromé hotely, soukromé restaurace a tak dále. Takže bude to opravdu muset být ve veřejném vlastnictví subjektu veřejné správy a nevyužíváno komerčně. Ve zdravotnictví tam nám přibyly urgentní příjmy, což je v současné době velice aktuální téma. Ministerstvo zdravotnictví má ambici vybudovat ucelenou síť urgentních příjmů ve všech důležitých nemocnicích České republiky, takže pokud toto dopadne, bude to určitě velký přínos pro české zdravotnictví. Jak už jsem říkal, pro ty místní akční skupiny je tam širší možnost aktivit, to si představíme. A toto je asi z těch novinek všechno. A naopak, co z IROPu vypadne pro to nové období, toho je docela dost. Takže určitě toto je potřeba taky navnímat. Zateplování bytových domů, to byla vlastně aktivita taková docela hodně hojná v tom současném IROPu. Zrovna nedávno před týdnem skončila naše poslední 78. výzva v této oblasti. To vypadá, že bude úplně všechno vyčerpáno, byť tomu na začátku nikdo moc nevěřil. Takže tam obce taky mohly žádat a musím říct, že hojně teda žádali v posledním roce obce právě na to zateplování bytových domů. Žel, už teda v IROPu toto nebude. Rozhodli jsme se to nějakým způsobem skonzolidovat, protože přece jenom to zateplování bylo rozhozeno do mnoha operačních programů,
takže se to snažíme zjednodušit pro tu veřejnost. Takže zateplování bytových domů přejde kompletně na ministerstvo životního prostředí, takže na to už je případně možné se obracet s konzultacemi. Bude to v programu Nová zelená úsporám 2030, oni to nazývají, už jsem viděl nějaký draft. Příští rok by se tady ta Nová zelená úsporám 2030 měla rozjet právě s touto novou aktivitou, kterou tam do této chvíle neměli, protože byla u nás, a to je zateplování bytových domů. Bude to asi i o něco jednodušší, než to bylo teď v IROPu, protože Nová zelená úsporám, jak asi někdo tušíte, nejsou to evropské fondy, jsou to peníze z povolenek, které nepodléhají jakoby evropským pravidlům, a nebude se tedy muset asi ani žádat v systému MS 2014+, respektive MS 2021+, tak to se teď nazývá ten nový systém, který by měl příští rok rovněž naběhnout. Takže tak. Dále nebude už územní plánování, tam by snad měly být nějaké národní dotace Ministerstva pro místní rozvoj, ale myslíme si, že tady ta oblast už je celkem zasanovaná, je naprostá většina obcí v té relevantní velikosti má územní plán, takže v tomto směru bychom asi ani už neuspěli u Evropské komise, kdybychom to chtěli znovu financovat. Sociální podnikání, rovněž záležitost, kterou jsme teď platili, ale pro ten budoucí IROP s tím už nepočítáme. Tam zájemci se budou moci obracet na operační program zaměstnanost, budoucí OPZ+, kde v podstatě už i v současné době oni tam měli jakoby nějaké to křížové financování, že primárně samozřejmě ty jejich projekty jsou zaměřené na tvorbu těch pracovních míst pro znevýhodněné cílové skupiny, ale bude tam možné si pak i nakoupit nějaké investice. Tak a co už IROP taky nebude, jsou právě režijní animační výdaje MAS, to je ten provoz masek, ten jsme teď platili, ale mělo by to přejít pod operační program Technická pomoc, kde to kolegové v současné době rovněž s Evropskou komisí vyjednávají. Tak, co se týče našeho přístupu k tomu novému IROPu, tak nechceme dělat žádnou revoluci, prostě jenom takovou tu příznivou evoluci. Hodně velká výhoda je v tom, že ten současný IROP jsme stavili v podstatě na zelené louce. Jak už jsem říkal, existovaly nějaké ROPy v roce 2007-2013. To se pak neukázalo jako úplně optimální nástroj, takže se to zcentralizovalo v IROP. Ten jsme museli pro toto období nastavit úplně komplet celý, vybudovat implementační strukturu, vybudovat pobočky Centra pro regionální rozvoj v každém krajském městě. Bylo to docela náročné a velká výhoda jak pro nás, tak ale hlavně pro vás je v tom, že všechno zůstává tak, jak to teď bylo nastaveno. Nebude se nic zase prostě znova budovat, nebude se nic jakoby předělávat. Všechno zůstává, Centrum pro regionální rozvoj zůstává, my jakoby řídící orgán v Praze na Ministerstvu pro místní rozvoj taky zůstáváme, takže ta výhoda pro ten start toho nového období a nového IROPu. Chceme se poučit z dobré, ale i ze špatné praxe, takže určitě v tomhle směru všechno sledujeme, co se teď děje ke konci tohoto současného období, takže určitě se z toho chceme poučit. Zachování implementační struktury, o tom jsem hovořil, takže na každém krajském městě, takže v Ostravě je sídlo krajské pobočky Ostravsko-Moravskoslezské centra pro regionální rozvoj, kolegové jsou vám tam kdykoliv k dispozici pro konzultaci vašich projektových záměrů a pak samozřejmě budou ty projekty administrovat. Nechceme nijak experimentovat, N+3 je něco, co prostě vždycky nad náma visí, aby jsme nemuseli pak vracet peníze jako program, za to jsme jako řídící orgán odpovědní. Takže to, co je vlastně taková změna, už neplánujeme v IROPu žádné kolové bodovací výzvy, kde by se muselo čekat na konec výzvy a pak seřazovat projekty podle bodů, nijak se nám to neosvědčilo. Stejně nakonec jsme pak zafinancovali většinou všechny projekty, které splnily nějakou minimální bodovou hranici a bylo úplně jedno, jestli měl maximum nebo byl někde dole. Takže budeme vyhlašovat výhradně průběžné výzvy, kde prostě bude rozhodovat jenom jakoby čas podání, pokud splní projekt všechny kritéria přijatelnosti,
které ovšem jsou tak jakoby nastavena tak, aby každý projekt, který tyto kritéria přijatelnosti splní, aby byl tak kvalitní, že si zaslouží dotaci. Způsobilost výdajů je už tedy od 1.1.2021, což je důležité hlavně ve smyslu přípravy projektové dokumentace a tady těch přípravných prací, které my pak jsme schopni vám zpětně profinancovat. Jediné, co platí, je, že projekt nesmí být dokončen, aby mohl být registrován. To vychází přímo z evropské legislativy. Takže to tam jakoby zůstalo z tohoto současného období. Budeme se snažit o větší přehlednost informací pro žadatele. Určitě je dobré sledovat náš web. Na konci prezentace tam pak bude adresa. Budeme se snažit podmínky výzev zveřejňovat nějakým způsobem dopředu, když bude něco jistého. Ono samozřejmě je závazná, je pak vždycky až výzva, která se vyhlásí, ale budeme se snažit vám ty informace zprostředkovávat co nejdřív, které budeme vědět. Ale jsou samozřejmě některé výzvy a některé oblasti, kde opravdu se vyjednává do poslední chvíle na pracovním týmu s územními partnery, kde většinou právě v každém pracovním týmu je zástupce asociace krajů a rovněž většinou tam bývá i zástupce svazu měst a obcí, takže tam se ty partnery. Důležité, tak pro to budoucí období jsou nové míry spolufinancování. Ty původní dvě kategorie regionů se nám rozrostly na tři. Česká republika bohatne, takže některé regiony se staly takzvanými přechodovými regiony z hlediska svého výkonu na HDP, přepočtu na hlavu. Takže tam to vypadá zhruba takhle. Pro Moravskoslezský kraj je vlastně dobrý, že to zůstává stejně, jako je to teď. Původně chtěla Evropská komise dát jenom 70% těm méně rozvinutým regionům, ale nakonec se podařilo v rámci dalšího vyjednávání na úrovni hlav evropských států a premiérů to takhle vrátit zpátky na těch 85%. Takže to je pro ten Moravskoslezský kraj důležitý. Co je rovněž důležité, no jak se nám to tady takhle rozpadlo, tak my i v programovém dokumentu budeme mít zvlášť peníze právě na ty méně rozvinuté regiony a zvlášť peníze na ty přechodové regiony. Jsou zvané finanční tabulky a zřejmě se to bude docela hlídat, aby jsme prostě pak neutratili někde víc a někde naopak míň. Takže zřejmě budeme vyhlašovat výzvy zvlášť pro ty méně rozvinuté regiony, zvlášť pro ty přechodové regiony. Je to dobrý hlavně v tom, že nebudete vlastně soutěžit s celou republikou, ale budete si soutěžit jenom s těmi svými regiony v té kategorii. Takže to je taková novinka. A vidíte, Praha ta dostane jenom 40%, ale Praha je daleko, nebo tady, já jsem v Praze, ale pro vás je Praha daleko. Tak, co se týče harmonogramu, tak v současné době finišují jednání na té naší národní úrovni. A co je asi to, ten většina věcí už se stala, ten čtvrtý kvartál 2020, to je míče na bruselské straně, zatím ještě to ze strany Evropského parlamentu schváleno nebylo. Pochybuju, že už se to stihne letos, ale snad teda v lednu by už to mělo nabrat nějaký drive a samozřejmě na to všichni netrpělivě čekáme. Nejenom samozřejmě my, jako na ministerstvu, nebo jako stát, ale na to čekají všechny státy Evropské unie. Až Evropský parlament schválí právě toto všechno, to znamená legislativu a hlavně ten rozpočet na to příští období, což je vlastně úplně klíčová záležitost. Pak samozřejmě nějaké ty integrované strategie, na těch se v současné době taky pracuje a celý příští první pololetí příštího roku budeme s Evropskou komisí jako řídící orgán vyjednávat programový dokument, ten náš návrh. Evropská komise většinou k tomu má docela hodně připomínek, klade si tam podmínky, některé věci se ještě můžou změnit oproti tomu, co vám budu tady prezentovat, ale doufáme, že se nám to za ten půl rok povede. Někdy v červnu bude programový dokument schválen, my rychle svoláme monitorovací výbor první, schválí se kritéria a mohli bychom už v druhém pololetí příštího roku vyhlašovat výzvy. Což by bylo oproti tomu současnému období docela dobrý start, protože to současné období bylo celkem zdržené,
ať už na té evropské straně, tak i na straně našeho státu. Takže jestli si někdo pamatuje, programový dokument IROP pro to současné období byl schválen až v červnu 2015. Jo, přitom začínalo období 1.1.2014, takže snad se nám to podaří tedy takto zrychlit. To je optimistická varianta, že by to bylo až o rok dřív, než to bylo v tom současném období, takže uvidíme. Ale rozhodně bychom nebyli neradi, aby to bylo stejně, jako to bylo teď, to znamená, že by programový dokument byl schválen až v červnu 2022, tak to doufám nenastane, jsme připraveni. Tak, teď už bych přešel na ty jednotlivé specifické cíle, ze kterých je možné čerpat. Jedna e-government a kybernetická bezpečnost. Je to opravdu oblast, na kterou Evropská komise bude klást velký důraz v tom příštím období. Obce jsou tam u nás standardními žadateli. Už v současné době obce už si zrealizovaly nebo dokončují realizaci různých právě svých projektů informačních systémů, takže v tomto směru budeme pokračovat dál. Tady máte takové jakoby příklady, co všechno je možné financovat. Zřejmě to bude jakoby jedna výzva na e-government, kde budou všechny tyhle ty podaktivity, které si budete moci libovolně kombinovat, a pak bude zvlášť výzva na kybernetickou bezpečnost, která je přece jenom trošku odlišná, co se týče způsobilých výdajů a i té náplně těch projektů. Takže tady bych možná zmínil ten datový fond, kde budeme umožňovat jako hlavní aktivitu právě pořízení nějakých dat potřebných pro chod té obce. Takže hodně prostorová data je to věc, která je potřeba. Počítá se například s nějakou standardizací právě dat územního plánování, takže to bude jakoby, ono to je sada navazujících projektů na sebe, asi jste slyšeli, digitálně technická mapa, právě digitalizace stavebního řízení, standardizace podkladů pro územní plánování. Tak. Teď mi to někdo schodil. Tak já se omlouvám, ale někdo mi asi sebral prezentaci, tak já zase to zkusím. Prosíme paní Kudu, aby si vypla sdílení. Tak, dobrý. Mi to nebude někdo tak ruky. Tak. Tak. Dále, co je asi zajímavý pro obce, tak jsou právě například ty portály obcí a krajů. Portály obcí je to celkem teď aktuální věc. Asi znáte možná portál občana, už jste se s tím setkali. Je to portál ministerstva vnitra. A právě, že ty portály obcí, dá se to pěkně propojit s tím portálem občana. Už dneska na tom portálu občana některé obce mají své dlaždice, takže jsou to typicky portály, aby ten občan té obce si přes ten portál vyřizoval prostě podání vůči obci. Samozřejmě o těch nejjednodušších, jako například platba za psa, platba za popelnice, ale nebo například i ohlášení kácení stromů a všechny tyhle ty věci. Takže určitě doporučuji se na tohle podívat. Budeme tam na to mít poměrně dost financí, takže portál obce, dobrá věc. Jak už jsem říkal o té kybernetické bezpečnosti, takže to určitě budeme taky podporovat. Kybernetická bezpečnost se dneska týká v podstatě kohokoliv ve veřejné správě, takže my tam jako příklad uvádíme samozřejmě zabezpečení nemocnic, což je teď velice, velice citlivá záležitost. Víte, že v průběhu pandémie, že byly nemocnice často napadány, takže tam určitě jsme připraveni, ale samozřejmě obec se taky může zabezpečit. Ty podporované aktivity jsou celkem jakoby jasný. Jsou to technická opatření podle zákona o kybernetické bezpečnosti. Je to asi 12 těch technických opatření, včetně antivirů a tak dále, různý šifrovací prostředky a tak. Aby vám zkrátka tu radnici někdo neheknul, není to pak příjemný samozřejmě, když se vám někdo dostane do systému, a čím větší obec, tím samozřejmě pak větší škody.
To je rovněž zajímavá aktivita, kterou chceme rozjet v tom příštím období, tak je rozvoj metropolitních a krajských sítí. Obcí se teda týkají samozřejmě metropolitní sítě. Je to v podstatě klasika rozvoj těch tras mezi institucemi právě obce, takže nejedná se prosím vás teda o tom, že bychom vám platili internet, to ne, ale jsou to právě ty trasy, kterými si propojíte vlastně takovým tím vnitřním propojením, vnitřním intranetem ty svoje instituce a tam si pak samozřejmě pustíte internet, ale ten si samozřejmě už pak platíte odjinať za své. A takže uvidíme. Ty metropolitní sítě už jsme platili v IOPu 27213, například město Kladno jsme mu zaplatili metropolitní síť, takže myslíme si, že to i do budoucna bude zajímavá aktivita. Právě ta konektivita těch úřadů, nemocnic, škol v současné době se ukazuje jako nedostatečná. Jo, ale teď jakoby nemluvím o internetu, ono prostě internet je další věc, jo, ale hlavně potřebujete to mít propojení tou optikou, aby to prostě lítalo a samozřejmě po té optické síti nemusí nutně běžet jenom internet, tam si prostě pak posílá úřad v rámci té své vnitřní sítě v podstatě co chce, ale bleskovou rychlostí. Ono tady to propojení těch úřadů je to hodně důležitý i z hlediska té digitalizace stavebního řízení, protože samozřejmě stavební úřady, jestliže budou úplně digitalizovány, bude to velice náročné právě na ten datový provoz. Tak, tam jsou nějaké klíčové parametry, ty se ještě pak budou pilovat na výzvě, ale určitě všechny projekty budou muset mít souhlasné stanovisko hlavního architekta e-governmentu, takže i všechny projekty obcí je potřeba s tím počítat, přece jenom se to osvědčilo, ten architekt umí právě ty projekty nějakým způsobem v podstatě oponovat takovým stylem, aby když vám dá to souhlasné stanovisko, tak víte, že to má smysl a že vám to bude krásně navazovat na tu infrastrukturu státního e-governmentu, případně krajského. Soulad projektu se strategií Digitální Česko, to je spíš taková formalita. Chtějí to i, bude to i v ITI, pokud si to nějaký ITI zvolí. U těch metropolitních sítí, u těch tras, tak tam to vypadá, že se bude muset udělat 15-letá udržitelnost, aby pak nedocházelo ke komerčnímu pronájmu těch, případně těch optických tras. Ale to je takový jakoby pak už technický detail, není to nic fatálního, oni ty optické sítě tu životnost mají právě těch 15 až 20 let. Tak, to byl specifický cíl 1.1, politický cíl 1, digitální Evropa. To je v IROPu jakoby všechno, je to jeden specifický cíl. Ten politický cíl 2, tam to máme rozděleno na 3 specifické cíle, zelenější Evropa, takže začneme hned tou 2.1, ale teď teda koukám, že se mi to... Jo. Takže začnu takhle, mám trošku provozený slajdy. Čistá aktivní mobilita, znáte to i ze současného IROPu, takže jsou tam hlavně ty vozidla pro veřejnou dopravu, Moravskoslezský kraj, to je průkopník do budoucna právě vodíkového pohonu, takže my tomu fandíme a ať už kraj nebo města, tak si budou moci žádat právě na tyto nízkoemisní a bezemisní vozidla. Vodík jenom takový příklad, hodně právě jsem to tam teď zmínil kvůli Moravskoslezskému kraji, který je toho opravdu průkopník, nebo chtěl by být. A jinak samozřejmě hodně nakupujeme CNG autobusy a elektrobusy. Dále bychom tam chtěli prosadit z hlediska ale veřejné podpory, to je celá složitý plnící a dobíjecí stanice pro veřejnou dopravu. Tady upozorňuji, že to jsou neveřejné stanice pro veřejnou dopravu. Jo, ono se to někdy plete, ale jsou to v podstatě ty stanice, které mají v garážích pak ty dopravci. Není to jakoby pro veřejnost. Telematika pro veřejnou dopravu, to je hodně IT záležitost. Opět bylo to v současném IROPu, bude to i v tom dalším IROPu. Přestupní terminály rovněž opakujeme pro velký úspěch. Bezpečnost dopravy opět pro velký úspěch budeme opakovat. Takových projektů je z IROPu teď vidět všude spousta, opravdu to jakoby sklidňuje tu dopravu, stavíme chodníky v maskách hodně, takže tam právě zřejmě především v maskách a v těch malých obcích je toto velice, velice oblíbená aktivita. A zároveň chceme pokračovat dál v cyklodopravě, kde oproti současnému IROPu chceme až dvakrát navýšit tu alokaci na cyklostezky, takže určitě taky je velice důležitá aktivita, má to i podporu Evropské komise.
Tak, vrátím se ještě tady teda o ten slide dál na ty klíčové parametry. Tady, co je důležitý, kdyby se někdo rozhodl znova nakupovat CNG autobusy, tak částečně budou muset spalovat biometan. Ono, jakoby ten autobus je úplně stejný, motor je stejný, to se nijak neliší. Jakoby zemní plyn a biometan, molekula je stejná, ale budou tam muset být nějaké jakoby záruky původu, že v podstatě pak při kontrole se prostě bude ověřovat, jestli má ten dopravce nakoupený a ověřený biometan a aspoň částečně ho tam tankuje. To je taková asi celá zásadní podmínka, ale vychází to obecně z toho směřování Evropy směrem k té zelenější Evropě, aby se pálilo už co nejméně těch neobnovitelných zdrojů a aby se používaly spíš ty obnovitelné zdroje. Souhlas s plánem udržitelné městské mobility a karta souhlasu projektu z principu udržitelné mobility, to už je i teď. Neměl by s tím být problém, ty obce to mají, jsou na to zvyklé. Realizace i v Praze a využití ITI. Tak. Dalším specifickým cílem je ten zmiňované veřejná prostranství. Takže vidíte, že si pod tím můžete představit jakoby opravdu revitalizaci jakýchkoliv náměstí, parků, městských sítel, náplavek, uličních prostor a nejenom těch otevřených, ale i těch uzavřených, takže můžete si tam představit ale třeba areál nemocnice nebo hřbitovy a tak dále. Asi ta podmínka je v tomhle směru jasná, že to bude muset být veřejně přístupné a nebudou moc žádat teda jakoby žadatelé mimo veřejnou správu nebo církve, takže ne soukromníci, ale jinak to tam je celkem otevřené. My jsme se museli trošku vymezit s operačním programem životního prostředí, protože ti samozřejmě taky si na to myslí. Zřejmě kolega, co bude po mně následovat z ministerstva životního prostředí, o tom bude taky mluvit, ale oni to tam mají opravdu zaměřeno, těch intravilánech, hlavně jenom na tu zeleň a nebo na ty vodní plochy a budou chtít stavět izolovaně retenční nádrže a nebo právě řešit jenom projekty zaměřené na zeleň. My jakoby chceme řešit komplexně ty projekty, takže máme jakoby dohodný teď nějaký rozhraní předběžně, že ten projekt IROPu musí být komplexní, musí být zaštítěn nějakou dokumentací. Zatím říkáme, že by to měla být buď územní studie veřejného prostranství, nebo architektonická soutěž, anebo regulační plán. Takže je potřeba tady na to myslet při přípravě těch projektů. Ta územní studie veřejného prostranství je úplně ideální. Na stránkách MMR se k tomu dá najít podrobná metodika. A pak je to pro nás takový projekt přijatelný. Ale právě budete se muset vejít s těma hlavníma jakoby aktivitama, hlavníma pro operační program životní prostředí u nás do 30% celkových způsobilých výdajů projektu. Takže jsou to v podstatě veškeré náklady právě vyloženě jenom na zeleň, vyloženě jenom na vodu, na vodní plochu, na retenční nádrže a na propustnou dlažbu. Ale jakoby podle toho, co vidíme ty projektové záměry, tak byste se do toho měli pohodlně vejít u nás s komplexním projektem, protože samozřejmě pak těch 70% a víc způsobilých výdajů je pak určeno opravdu na ty veškeré ostatní způsobilé výdaje, to znamená jakékoliv mobiliáře, chytrý lavičky, chytrý lampy, kompletní nějaká rekonstrukce té infrastruktury podzemí. Takže nějakým způsobem by to mělo být. Naopak, když by někdo chtěl opravdu si udělat jenom retenční nádrž, nic víc, protože už to náměstí má pěkný, půjde do operačního programu životní prostředí. To samé, pokud někdo má už pěkný park, už ho dřív jakoby opravil a nebude tam mít tolik nákladů na ten mobiliář a na ty cestičky, ale bude chtít opravdu řešit třeba jenom zanedbanou zeleň, opět půjde spíš do toho operačního programu životní prostředí. Uvidíme, jak nám tohleto jakoby bude fungovat. Tak, tady už jsem nějak o těch klíčových parametrech, už jsem to trochu naťuk. Bude tam sada kritérií, které bude muset ten projekt splnit, takže určitě bude muset vždycky řešit nějak hospodaření s vodou, aby ta voda prostě neodtýkala z toho veřejného prostranství bez užitku do kanalizace. Projekt bude muset určitě obsahovat nějakou vegetaci, která bude prostě dobře jakoby zrealizována, aby ty stromy prostě třeba někde na náměstí jako hned příští rok neuschly. Mám tam pak nějaké asi i fotky, takže to se podíváme. A jinak o tom jsem hovořil, nějaká ta i urbanistickou studii asi budeme uznávat, takže je potřeba něco takového mít. Fotky nemám, nevadí. Teď teda se mi to tady... Jo, už vím, teď jsme docela přeskočili. Specifický cíl 2.3
prezentovat nebudu, to je integrovaný záchranný systém, ale tam obce nebudou jakoby žadatelé. Jo? Integrovaný záchranný systém bude v budoucím IROPu opravdu jenom pro ty základní složky, to znamená velcí hasiči, policie a zdravotnické záchranné služby, které jsou kraje. Takže to jsem vám tady ani neuváděl. A celý specifický cíl 3.1, to jsou ty krajské silnice, tak ty jsem taky neuváděl. Netýká se to obcí, týká se to jenom krajů. Tak, co se naopak teda obcí týká, tak je vzdělávací infrastruktura, opět velice oblíbená aktivita. V podstatě to v nezměněné podobě přenášíme do budoucího IROPu. Tady mi koukám, vypadly základní školy, to se omlouvám, ale samozřejmě obcí se týkají základní školy, takže si místo SŠ jenom představte ZŠ. Opět to bude na odborné učebny, nebudeme budovat nové kapacity v těch základkách. A co je novinka, tak budeme umět platit komunitní prostory, typicky komunitní hřiště nebo komunitní tělocvična, nebo komunitní třeba knihovna školní. Jo? Komunitní znamená, že bude to muset být nějakým způsobem přístupné veřejnosti. Takže tohle pak samozřejmě můžete konzultovat na Centru pro regionální rozvoj, jak to myslíme, ale myslím si, že to je jakoby dobrá věc, novinka. Dřív jsme ty hřiště u škol ani tělocvičné neplatili, takže to je vlastně něco, co je nové. Rovněž budeme dále platit tu konektivitu. Jo, vnitřní konektivitu školy, v současném období jsme to taky platili. Je to teď strašně důležitá věc, aby prostě ve škole ta konektivita byla jakoby rychlá, ale zároveň bezpečná. Takže tak. Tam ty parametry jsou obdobné jako v současném IROPu. To znamená, projekty mateřských a základních škol musí být v tom akčním plánu rozvoje vzdělávání, takzvaném MAPu. Takže to je důležité. Co se týče neziskových organizací, tak asi jako obce vás to zase tak nezajímá, ale tam budeme chtít nějakou praxi, aby nedocházelo k účelovým zakládání neziskových organizací jako žadatelů. Tak a v ITI to samozřejmě bude. Tak, potom máme další specifický cíl sociální infrastrukturu, takže tady je to pro obce rovněž zajímavé. Hodně často obce žádaly právě na infrastrukturu pro sociální služby. Tady je důležitý zmínit, že nově budeme asi stavět i respektive investovat do domovů pro seniory, akorát bude potřeba tady vyjednat, jaký parametry ten domov pro seniory bude mít. Já o tom ještě budu mluvit pak v souvislosti s REACTem za chvíli, ale Evropská komise, pokud chce investovat ty evropské peníze, tak z hlediska těch sociálních služeb je poměrně přísná a razí princip takzvaného nezávislého života. Takže určitě nebude možné stavět velkokapacitní domovy pro seniory, jo, 100 klientů, a aby měli společné záchody a taková ta klasika, co u nás se dělá, tak to zřejmě přes Evropskou komisi neprojde. Jo, takže spíš se budou stavět menší komunitní sociální služby. Konkrétně pak ty domovy pro seniory budou asi muset být opravdu takové, že ten klient bude muset asi opravdu mít sám to soukromí, pohodlí, a když si bude chtít třeba uvařit, tak prostě bude muset mít zřejmě tu možnost, takže toto nějakým způsobem budeme vyjednávat teď s MPSV a s Evropskou komisí. Uvidíme, jak to dopadne. Je to taková jakoby složitější aktivita, ty sociální služby, vždycky to tak bylo. Deinstitucionalizace, to se ani tak obcí netýká, ale co se obcí určitě týká, tak je sociální bydlení. To podporujeme i v současném období. Je to opět taková docela složitější záležitost. Přece jenom z hlediska mínění veřejného to sociální bydlení není často přijímáno v té dané lokalitě jakoby s pochopením, ale nějakým způsobem se tohleto taky jakoby lepší. My tam jakoby nějaký peníze na to budeme mít, uvidíme, jak to jako půjde. Přece jenom jsou tam docela přísné parametry toho sociálního bydlení, takže ty klienti musí mít určitou příjmovou hladinu a tak dále. Asi to někteří z vás znáte, takže kdo by se chtěl podívat na to sociální bydlení, určitě podívat se na nějakou naší výzvu ukončenou v IROPu, ty parametry by měly být podobné. Tak, tady už jsem o tom hovořil,
nejenom ty domovy pro seniory, ale ostatní sociální služby pobytový musí být v souladu s tím materiálně technickým standardem MPSV, který je speciálně vytvořený pro IROP. Dá se najít na stránkách MPSV, stačí napsat materiálně technický standard IROP a ono vám to vyjede pro ty výzvy 81-82. Je to tam hodně omezený právě na ten počet klientů, například v chráněném bydlení maximálně 12 klientů a tak dále. U sociálního bydlení je teda důležitý, že zavedeme povinný souhlas obce s realizací projektu, že se nám v současném IROPu stávalo, že právě neměl nějaký projekt souhlas obce, neziskové společnosti a pak to nedělalo dobrotu. Samozřejmě pokud bude realizovat obec ten projekt, tak samozřejmě nepotřebuje svůj souhlas, tam to bude pak jako nerelevantní. 20letá udržitelnost, to je důležitý u sociálního bydlení, to máme už i v současném IROPu, takže to je potřeba taky jakoby mít na paměti, že to není jen tak, jo, ta 20letá udržitelnost, a neziskovky budou mít dokonce muset 5 let mít nějakou praxi poskytování sociálních služeb, takže zde se nám hodně stávalo právě v současném IROPu, že někdo si založil účelově neziskovou organizaci a pak šel žádat a jsou s tím akorát starosti. Tak, další aktivitu jsem vynechal, to je 4.3 a to je zdravotnictví. A to v podstatě pro obce zase tak zajímavý není. Samozřejmě budou tam moci žádat i městské nemocnice na určité aktivity, ale je to spíš jakoby okrajová záležitost. Co naopak pro obce určitě je zajímavé, tak je 4.4 specifický cíl, kulturní dědictví a cestovní ruch. Jak už jsem říkal, ten cestovní ruch, to je novinka. Uvidíme, jak se nám to podaří nastavit. Hodně tam taky balancujeme na hraně s veřejnou podporou, byť to má být veřejný cestovní ruch, ale ono se to často prolíná. Jinak u toho kulturního dědictví tam je důležité, že budeme financovat v individuálních projektech jenom národní kulturní památky a výš. Na území ITI Ostrava, tak na celém tom území bude moci být financována i kulturní památka, jo? Nejenom národní kulturní, ale kulturní. A tam pak záleží, jaké ty kulturní památky si vybere nositel té ITI strategie do té strategie. Takže tohle nějakým způsobem teď s magistrátem Ostravy řešíme, takže uvidíme, jak tohle dopadne. Co se týče muzeí, tak ty jsme rozšířili oproti stávajícímu IROPu i na obecní muzea, takže to je taky důležitá věc. Takže pokud někdo je tady z vás, kdo provozuje muzeum obecní, bude moct si požádat. A co se týče knihoven, tak v současném období jsme financovali výhradně krajské knihovny, to znamená těch 13 krajských knihoven, které máme v republice. A proto příští období už jsme teda vynechali a půjdeme o level níž a budeme financovat projekty knihoven vykonávající regionální funkce, takže to jsou často takové ty větší městské knihovny ve velkých městech. A pak takzvané základní knihovny se specializovaným knihovním fondem, což jsou jakoby docela neznámé knihovny, chceme jim dát šanci. Často jsou knihovny právě někde u muzeí nebo u nějakých klášterů, které prostě mají krásný starý tisky. Někdo je to prostě uložený a my se budeme snažit to podpořit právě třeba investicí do nějakého projektu, kde se ten specializovaný knihovní fond zrestauruje a tak dále. Tyto knihovny a ty, co mají ten knihovní fond, tak vede si evidenci Národní knihovna, ale my to na vyžádání vám taky pošleme, bude to pak samozřejmě příloha výzvy, kde bude jasně dané, které knihovny jsou tím oprávněním žadatelem. Tak. Cestovní ruch. Takže tam nějakým způsobem to začínáme řešit, co by to všechno mohlo být, ta veřejná infrastruktura udržitelného cestovního ruchu. Ministerstvo pro místní rozvoj jakoby zároveň je i garantem v podstatě cestovního ruchu co se týče kompetencí, takže to je pro nás docela fajn, protože jinak v IROPu máme většinou aktivity, kde MMR není jakoby z hlediska kompetencí příslušné, takže musíme tam spolupracovat s ostatními ministerstvy. Tady teda stačí jenom si zajít na odbor cestovního ruchu a s kolegy se tam o tom bavit. Měly by to být třeba záchytní parkoviště u památek, kde dosud chybí, odpočívadla, různá sociální zařízení, turistická informační centra, pak nějaké turistické trasy, i revitalizace značek, protože často je to zanedbáno, takže nějakým způsobem v tomhle směru bychom chtěli podpořit rozvoj cestovního ruchu.
včetně jako naučných stezek, navigačních systémů města obcí. Tak, co se týče těch parametrů, tak o tom jsme se vlastně už bavili, snad jenom ten cestovní ruch bych ještě dodal, že tam se vymezíme oproti právě operačnímu programu Zase životní prostředí, tu bude mluvit kolega, právě jejich jsou ty chráněné území, takže CHKOčka, národní parky, rezervace a naše je to mimo, jo, takže hlavně ty intravilány a tak, takže tam určitě počítáme třeba nějaké naučné stezky v intravilánu obcí, tak to je to naše cílový území a cílovka, co se týče projektů. Tak. A posledním specifickým cílem je komunitně vedený místní rozvoj. Tady tady vidíte tu širokou plejádu, kde si budou moct právě hlavně malé obce žádat přes výzvy místních akčních skupin. Takže vidíte, že třeba ta bezpečnost je oproti normálnímu IRUPu rozšířena o rekonstrukci doprovodných místních komunikací, takže potom hodně masky volali. U těch hasičů, jak už jsem říkal, v normálním IRUPu budou moci žádat jenom velcí hasiči, ale v maskách budou moci pak právě žádat i ty dobrovolní hasiči všech kategorií. Čtyřka tam není, čtyřka jsou podnikoví hasiči. Ty u nás žádat nemůžou nikde. Celkem logicky je to soukromý sektor. Tak, jinak vlastně všechno podobné. Možná ještě zmíním ty knihovny. Tam v maskách se bude moct právě žádat, budou si moct žádat veškerý profesionální knihovny, takzvaný. Takže profesionální knihovna je v podstatě knihovna, která zaměstnává někoho aspoň na půl úvazku. Takže je to velká příležitost pro revitalizaci právě takových těch malých knihoven na malých obcích, takže velká příležitost. Samozřejmě je důležitý, aby si to ta maska vybrala do strategie, což je tady ta poslední odrážka. Pokud si nějaká maska do strategie prostě nějakou aktivitu nedá, tak pak tam nebude moci na to čerpat, takže to je samozřejmě důležitý a je potřeba s těma maskama příslušnýma na tom začít spolupracovat. U těch masek je důležitý, že už nebude podpora těch 95%, zřejmě, jo. Ale jde o to, že to je jako z EU. To se ví už určitě, že z EU to bude stejný, jako to je u individuálních projektů, takže v případě Moravskoslezského kraje 85%, ale ještě se neví, kolik pak přihodí stát. Takže už jsem slyšel o tom, že by ministerstvo financí se uvolilo k tomu rovněž dát ze státního 10%, takže by ta maska opravdu, nebo ten projekt na území masky podaný přes tu výzvu místní akční skupiny, tak by zase měl jenom 5% vlastní kofinancování. Ale to je teď jakoby otázka, která se řeší intenzivně na ministerstvu financí. Bude zase nějaký metodický pokyn, který řekne, kolik který žadatel dostane kofinancování ze státního rozpočtu. Tak, připravovaný nástroje, tak jak už jsem o tom hovořil, asi jsem to naťuk, takže hlavně masky a pak ITI. U Moravskoslezském kraji je to jednoduchý, tam je jediný ITI a to je Ostravská aglomerace, která je poměrně teda veliká, takže určitě tam do ITI by mělo jít až čtvrtina celého IROPu, takže určitě se tam budou moci prostě vyřádit hodně projekty právě v té aglomeraci. Tak, o té implementační struktuře už jsem hovořil, bude to stejný, jako je to teď, takže řídící orgán, naše ministerstvo, náš odbor a zprostředkující subjekt, naše velice početná a šikovná armáda zaměstnanců Centra pro regionální rozvoj České republiky, pobočka v Ostravě, připravená konzultovat, zodpovědět jakékoliv vaše dotazy, určitě se na ně, co se týče IROPu, směle obracejte. A pak ITI, nositel integrovaných strategií, a pak samozřejmě celá ta plejáda masek. Tak, sledujte náš web europemr.cz, celkem důležitý informační zdroj, budeme se tam snažit opravdu zveřejňovat všechno, co víme, takže doporučuji. Tak, to bylo k tomu příštímu období. A teď teda, jak už jsem říkal, tak ještě ve stručnosti řeknu, co se teda děje v tom REACTu a jaké jsou teda ještě možnosti. Jo. Tak, co se týče možností, tak jak jsem říkal, programové období pomalu končí. Je to vždycky teda protažený o ty 3 roky, tak to lidi, co se pohybují ve fondech, tak to znají. Takže
je to na to, aby se dokončily všechny ty projekty, které byly teď jakoby doporučeny k financování, takže do konce roku 2023 prostě musí být realizovány všechny projekty, které jsme. Ale co se týče výzev v tomto období mimo REACT, tak už v podstatě nic vyhlašovat nebudeme. Jediná výzva, která teď v současné době běží individuální, tak je na deinstitucionalizaci psychiatrické péče. Zbývá tam ještě nějakých 40 milionů korun. Je to na ty centra duševního zdraví, takže ještě kdyby nějaká obec chtěla investovat do centra duševního zdraví, je tam příležitost ještě do července příštího roku. A pak jsou samozřejmě otevřeny všechny integrované výzvy. Jo, takže ITI, IPRU a MASKy, všechny jsou otevřeny do konce roku 2022 skoro, protože tam ještě nějaké peníze do čerpání nebo i dokonce i k vyhlášení jsou. A samozřejmě MASKy o tom vědí a ještě pořád vyhlašují takové ty své zbytkové aktivity. Často to je právě třeba ta bezpečnost dopravy ještě, anebo hodně sociální služby, které se nechávaly prostě v podstatě až na konec. Takže to každá MASKa si to jakoby v tomhle směru řešila po svém. Tak, jak už jsem říkal, Česká republika zřejmě dostane až 1 miliardu eur v reakci právě na pandemii covidu. Ty peníze nejsou jakoby nový, jsou to v podstatě schrabaný peníze jakoby z toho současného období, které byly nedočerpány, které se sebraly některým státům nebo některým programům z ostatních států, protože nesplnili pravidlo M plus 3. Iropu se to naštěstí teda vyhlo, stejně tak se to vyhlo i všem operačním programům České jakoby nic nestratili, čerpali jsme nakonec poměrně dobře z tohohle hlediska, ale některé státy tak šťastní nebyly. Myslím si, že slovenský IROP, kde ten něco vracel, ten měl velice pomalý rozjezd a už to pak nedohnali. Takže tyhle peníze se nějakým způsobem dali dohromady, dokupy a rozdělili se právě mezi státy na to, aby okamžitě ještě zareagovali právě na tu pandemii covidu. Tam je to až 1 miliarda euro, ono nám přidělili asi 80% pro ten příští rok a pak se ještě uvidí, jak ten covid, jak se to bude v kterém státě vyvíjet a podle toho ještě se pak ten zbytek dorozdělí. Takže, ale mělo by to být zhruba takhle. Ty výzvy by měly být vyhlášeny co nejdřív. My teď jakoby nějakým způsobem řešíme pořád na národní úrovni, jaký aktivity vlastně budeme financovat, ale už by to snad nějak mělo být doklepáno a ještě teď v prosinci by mělo proběhnout hlasování členů monitorovacího výboru. A jakmile tohle to proběhne a Evropská komise s tím bude srozuměna, můžeme začít připravovat výzvy a vyhlásit je v lednu až březnu 2021 tak, aby opět všechny projekty byly dokončeny do konce roku 2023. To prostě zůstává, je to pořád to samé období, takže bude to celkem kalup. Zatím je ve hře teda zdravotnictví, to je celkem jistota. Na to bude více jako polovina, než z těch vlastně až 25 miliard korun, 26, takže zdravotnictví určitě nějakým způsobem bude z tohoto sanovat. Potom tam máme infrastrukturu, kde si hlavně nacvičíme teda ty standardy pro domovy pro seniory. Potom počítáme s cyklodopravou, což se někdo divil, proč je reakce na pandémii cyklodoprava, ale ono se zjistilo, že prostě na kole, že většinou ten covid fakt nechytíte a navíc vám to posiluje imunitu a tak dále, takže člověk, který jede do práce na kole a ne prostě vlakem nebo tramvají, tak má mnohem menší šanci, že něco chytí. Takže cyklodopravu tam taky snad prosadíme. Potom integrovaný záchranný systém, ten samozřejmě z hlediska reakce na covid vždycky hrál velkou roli, hlavně třeba záchranky. A se počítá pro sportovce, což jsou v podstatě takový ty hřiště na malých. Pokud tohle to klapne, bude pak možný se nějakým způsobem opravit prostě třeba šatny nebo vybudovat nový tenisový kurty a tak dále, protože rovněž ten sport přispívá k zvyšování imunity, což je vůbec úplně nejlepší věc, právě ta imunita, když chce někdo bojovat s covidem. Tak. A úplně na závěr, tady mám to, koukám akorát na hodinku, tak to je docela dobrý, pán se moc nepřetáhl. Národní dotační programy, takže ono jakoby, vidíte, že státní rozpočet ještě není, to asi sledujete taky v televizi, že to prostě nějakým způsobem se tam řeší, jo. Budeme rádi, že nebudeme mít to rozpočtový provizorium.
Ty národní dotační programy se každý rok vlastně vyjednávají znovu a znovu, jakoby co se týče těch finančních prostředků, takže to není nikdy jistý. Ty témata, ty jsou takový, jakoby, ty se tak moc neměnějí, si myslím. Já teda teď mluvím za kolegyni, takže není to úplně moje tohleto expertíza, ale snad nebudu jako moc tady pábit. Takže nějakým způsobem každý rok jakoby znova a znova se to vyjednává. Požadavky, jak vidíte, jsou zhruba na 5 miliard korun, což je docela dost. Uvidíme, kolik teda nakonec ministerstvo financí nám na tohle přidělí. Jinak ty výzvy vždycky jsou vyhlášeny tak ve říjnu, v listopadu, takže v podstatě teď už je to jedno, kdo se přihlásil, ten se přihlásil. Probíhá pak hodnocení a v příštím roce pak někdy vždycky na tom jaře se začíná realizovat a musí se to příští rok utratit. Takže samozřejmě tady to, co platí teď, co vám teď řeknu, tak to bude platit i pro ten příští rok, takže zase vždycky říjen až listopad. Jo? Takže to je vlastně taková ta, to je takový ten čas, kdy je teď už jsme jakoby za ním, no, za tím časem. Jinak ty národní dotační programy, jaký jsou a jaký asi budou, jak jsem říkal, územní plány, podpora bydlení, nějaký zasíťování pozemků, prostě takový ty věci, co prostě pro IROP jsou moc malý, takže samozřejmě nějaký cestovní ruch, bezbariérovost obcí, rovněž známý podprogram demolice budov, regenerace brownfieldů. Jo, tady vlastně v podstatě jsou vidět i ty alokace. Není to moc peněz, celkem jako vždycky takový drobný. Z mýho pohledu, jako z pohledu IROPu, jsou to opravdu takový jako docela malý peníze. I když třeba ty podpora rozvoje regionu 2019 plus 1,5 miliardy, není to zas tak málo. Tak jinak, co se týče těch národních dotací, jak už jsem říkal, tak ty výzvy jakoby nějakým způsobem, ale přes národní dotace na ministerstvo pro místní rozvoj. Říkám, no, jakoby teď spíš se asi budou ptát lidi, kteří třeba mají podaný projekt, jak jsou na tom a tak dál, a příští rok se to musí realizovat a pak teda zase na podzim znova bude příležitost. Tak, jinak co bych na závěr vám asi tady řekl, ještě se podívám, jsou nějaký dotazy, asi. Jo, už tam padají nějaký dotazy. Za mě opravdu v IROPu platí, jakoby, jednak inspirujte se, jo. Dá se vygooglit spousta prostě projektů úspěšných v IROPu. Inspirujte se našema výzvama, které jako proběhly, jo. Najdete buď na stránkách IROPu, jak jsem vám posílal, anebo hodně šikovný je prostě rovnou do Google zadat výzva IROP, nevím, cyklodoprava. Rovnou vám vyjede ta dokumentace k těm výzvám. Naprostá většina těch aktivit bude velice obdobná jako v tom současném období. Takže koukejte se na ty výzvy, jak to vypadá, podle toho si to už můžete připravovat. Neočekávám nějaké omezení, znám jakoby výdajů oproti tomu, co proběhlo teď. Spíš naopak je budeme rozšiřovat, takže určitě inspirujte se, jo, ptejte se kolegů, starostů, jaký mají zkušenosti, jaký mají projekty, je to hrozně důležitý, nevymýšlet kolo. Pak rozhodně konzultujte, jo, Centrum pro regionální rozvoj v Ostravě, jsou tam pro vás, takže určitě ptát se, má tohleto smysl, nemá tohleto smysl, zapadá to do IROPu, nezapadá, kolegové jsou vám k dispozici. A rozhodně nečekat, jo, takže opravdu, jak budeme mít ty průběžné výzvy, tak bude opravdu čas rozhodovat ta rychlost, takže být připravený a jakmile se vyhlásí výzva, tak prostě co nejrychleji založit si žádost, podat projekt, bude to velice důležité. Tak. To je asi za mě tolik, teď já se už tady podívám rovnou na dotazy, takhle jsme byli dohodnuti. Takže první koncept hlavních a vedlejších způsobilých výdajů. Ano, toto chceme zachovat. Ono se nám to osvědčilo v tom smyslu, že opravdu do těch vedlejších aktivit dáme takové ty věci, které nejsou úplně klíčové pro ten projekt a ten příjemce si je pak namixuje, respektive žadatel podle svých potřeb. Protože někdo třeba nepotřebuje něco, co zase potřebuje někdo něco jiného, takže tak a gro musí být v těch hlavních aktivitách. Jo. A z nich se v globál u projektu spočítá konkrétní dotační podpora. Tam jakoby to nějak nestupuje, prostě je to na celkový způsobilý výdaje. Z těch celkových způsobilých výdajů prostě ty vedlejší, které budou v pravidlech nesmí přesáhnout těch 15%.
A pak samozřejmě dotace je x procent z toho EU podílu, z těch celkových způsobilých výdajů a plus nějaký tým podíl státního rozpočtu, o čem se ještě rozhodne, kolik kdo dostane nějakou aktivitu a podle typu příjemce. Ale jakoby tým hlavní a vedlejší jako nevstupuje to do výpočtu dotace. Jo, to je jako věc druhá. Takže tak co se budeme snažit prosadit, kterých aktivit jsou takzvaný paušály. Uvidíme, jestli se nám to povede. Ono to je ve strukturálních fondech docela jakoby revoluční záležitost. Ty paušály už nějakým způsobem, možná jste se s nima setkali v nějakých jiných jakoby programech, ne zrovna těch prostě strukturálních fondech, ale zřejmě u některých aktivit řekneme, hele, dostaneš 8% tady na prostě tvoje jakoby pokrytí jakoby nákladů na realizaci toho projektu. Takže nemělo by se to pak nějakým způsobem prostě už dokladovat, jak jste těch 8% utratili. Což trošku bojujeme s auditním orgánem a to, že auditoři jsou ty by jakoby rádi viděli úplně každý paragon, jo. Takže to nějakým způsobem budeme muset vyřešit. Samozřejmě vy to v účetnictví vždycky budete mít, jo, ale ten audit by vám to pak kontroloval, jenom kdyby prostě měl podezření na nějaký podvod nebo tak, jo. Takže myslíme si, že nějaký paušály budou, ale to, co nebude v tom paušálu, tak samozřejmě hlavní vedlejší, to nějakým způsobem bude v každý výzvě. Opravdu se nám to osvědčilo, je to dobrý mechanismus, jak zajistit, aby prostě půlka projektu na silnici nebylo, nevím, něco, nějaká přeložka prostě, jo, takže tak. S ohledem na potíže z rozpočty obcí vázne projektová příprava, jasně. Předpokládá MMR možnost podpory projektové přípravy nějakým finančním nástrojem. No, tak o tom jsem neslyšel. My samozřejmě standardně budeme v IROPu proplácet v rámci právě těch vedlejších výdajů studii proveditelnosti. Možná to pojmenujeme méně honosně, jakoby všude to budou možná podklady pro hodnocení, než aby jsme to ještě nevíme, ale možná, že se to přejmenuje, ale rozhodně tu přípravu toho jakoby projektu, té studie proveditelnosti nebo těch podkladů pro hodnocení, tak to budeme proplácet opět a rovněž proplácíme běžně projektovou dokumentaci. Jo. Zároveň tam i běžně máme jako ve vedlejším výdaji náklady na přípravu veřejných zakázek. To znamená za tu službu, že si jakoby nasmlouváte nějakou právní kancelář, která vám připraví veřejné zakázky. Takže tyhle věci ano. Jo. Nevím, co ještě by mohla být projektová příprava, jako třeba jako běhání kolem stavebního povolení, ta inženýrská činnost, to jako ne. No. To jsme ale nikdy... Ale tu projektovou dokumentaci ano. Ono jakoby pro stavební povolení, pak projektová dokumentace je ten základní prvek. Takže určitě jakoby v tomhle směru, ale vždycky to proplácíme zpětně, to je pravda, a až když ten projekt uspěje, to je taky pravda. Jo. Takže tohle možná bylo myšlené na to, že by byl vyloženě titul jenom na tu přípravu toho projektu a že by se vlastně proplatila ta příprava z nějakého titulu, ale no, o tom neuvažujeme, ono s tím nebyly dobrý zkušenosti, když se to dělalo, protože se proplatila nějaká projektová příprava a pak ten projekt nedopad, jo, protože se prostě nesehnali peníze na ten projekt a v podstatě ty peníze šly v Němeč, jo, takže samozřejmě takhle přijdou v Němeč peníze té obce, no, nebo prostě, ale takže asi tak. Pane Pekárku, my bychom v tuto chvíli velmi chtěli poděkovat za přínosnou prezentaci a teďka bychom to zodpovídání dotazů přesunuli právě na chat, kde budete chvilku k dispozici, aby jsme dali prostor panu Hlaváčkovi z MŽPO, jestli se takhle můžeme domluvit. Určitě, takže já děkuju, vypínám prezentaci, ano, a jdu teda odpovídat do chatu, jo, takže děkuju, ano. Tak a já bych předala slovo panu Hlaváčkovi z Ministerstva životního prostředí. Poprosím o na sdělení prezentace a předáváme tímto slovo. Samozřejmě i v tomto případě je možné pokládat dotazy už v průběhu. My je dál budeme monitorovat a případně odpovídat. Tak, dobrý den, doufám, že jsem slyšet, že prezentace vidět. Ano. Tak já tedy začnu. Jmenuji se Jan Hlaváček, jsem z Ministerstva životního prostředí z sekce Evropských fondů, finančních a dobrovolných nástrojů a mám na starosti přípravu všech možných programů, které budeme mít k dispozici v období 2021-2027. A teďka bych teda ve své prezentaci vám stručně představil to, co je relevantní pro vás jako pro obce.
Na začátek je potřeba říct, že těch zdrojů podpory bude mnohem víc než na co jsme zvyklí. Přibývají nové fondy, nové zdroje podpory, takže to je potřeba vnímat a neupínat se na konkrétní programy, jako spíš na témata, která chcete v těch obcích řešit. Protože my se snažíme samozřejmě ty překryvy mezi těmi programy řešit. Ideálně bychom chtěli, aby ty překryvy nebyly, ale někde je to poměrně složitý. Ty zdroje se budou různě kombinovat, doplňovat, takže bych doporučoval opravdu snažit se zaměřovat hodně na témata a ne na konkrétní programy, protože někde se může stát, že jedno téma bude financované ze dvou různých programů. My teda jako Ministerstvo životního prostředí budeme mít k dispozici operační program životní prostředí, který zůstává, bude pokračovat. To je pro obce takový základní program, z kterého se hradí spousta podpor. Alokace bude o něco nižší než v tomto období, zhruba 60 miliard korun. Nahoře jsou vidět dvě novinky. Jedno je modernizační fond, který je financovan z příjmů z emisních povolenek. Alokace toho fondu je přibližně 150 miliard, ale tam záleží na vývoji ceně emisních povolenek, takže je možné, že se to bude zvyšovat, snižovat podle toho, jak se bude vyvíjet cena emisní povolenky. A pak druhou novinkou je operační program Spravedlivá a transformace, který je určen výhradně pro uhelné regiony a alokace je přibližně 40 miliard. Nějaké detaily budu říkat ještě později. A vedle těchto třech základních programů evropských máme i národní programy, program Nová zelená úsporám, který bude pokračovat, jak ji zmiňoval kolega, a pak máme ještě program Národní program životní prostředí a případně další menší programy financované ze státního rozpočtu. Takže vidíte, že to množství těch programů je poměrně velké a ty zdroje se různě budou kombinovat. Tady máme takovou přehledovou tabulku, abyste viděli, jaká témata odkud se budou financovat. Je to takové základní rozdělení opravdu jenom pro nějakou úvodní představu a mám tam zobrazené teda ty hlavní programy, operační program životní prostředí v prvním sloupci, kde vidíte, že stejně jako doteď je ten program velmi široce zaměřen, jsou tam energetické úspory, obnovitelné zdroje, adaptace na změnu klimatu, vodohospodářská infrastruktura, máme tam odpadové hospodářství, opatření v oblasti biodiverzity, snižování znečištění ovzduší a nově tam zařazujeme i environmentální vzdělávání, kde budeme podporovat modernizaci environmentálních center. Modernizační fondu, ten je zaměřen zejména na transformaci energetiky, to znamená energetické úspory, výstavba obnovitelných zdrojů. Co se tam bude hodně podporovat, je modernizace tepláren a poté je tam ještě oblast čisté mobility. Operační program Spravedlivá transformace, ten je zaměřen hlavně na zmírňování dopadů odklonu na uhlí právě na ty uhelné regiony. Těch témat, které program může podporovat, je celá řada. Zase tam jsou označené nějaké základní, ale je toho mnohem víc. Je to opravdu široký program. Důležité je, že všechny aktivity by primárně měly směřovat k transformaci regionu a zmírňování právě těch dopadů. A program Nová zelená úsporám, ten je zaměřen na energetické úspory a obnovitelné zdroje energie v rezidenčním sektoru. Takže to je takový základní přehled a teďka bych postupně prošel různé oblasti podpory ve větším detailu. Vybral jsem jenom něco, nebudu tu zmiňovat úplně všechna témata, je to hlavně to, co si myslím, že je relevantní právě pro obce. Takže
začneme energetické úspory budov. Tam, jak bylo vidět na předchozím slajdu, bude operační program životní prostředí, který se zaměřuje na veřejné budovy, to znamená školy, městské úřady, nějaká kulturní zařízení a podobně. A bude se hradit teda zateplování, případně nějaké vnitřní systémy na řízení spotřeby energie. Doplňkově se k tomu mohou doplnit i osvětlení uvnitř budovy, případně řešení kvality vzduchu v budově a podobně, opravdu, aby to byl komplexní projekt. Takže to jsou veřejné budovy a, jak již bylo zmíněno, bytové domy budou v programu Nová zelená úsporám, to znamená, pokud obec vlastní bytový dům, tak program Nová zelená úsporám. Druhou oblastí jsou obnovitelné zdroje na budovách, zase operační program životní prostředí a Nová zelená úsporám. Ta podpora se bude poskytovat například, pokud si budete chtít na střechy dát solární panely, případně i jiné obnovitelné zdroje, tepelná čerpadla a podobně, tak to všechno bude možné. Pak z modernizačního fondu budeme podporovat obnovitelné zdroje mimo budovy. To znamená, pokud obec si bude chtít postavit někde za obcí solární elektrárnu, větrnou elektrárnu v kombinaci s nějakou akumulací energie, tak to bude možné z modernizačního fondu. Ta podpora už byla víceméně, nebo byly spuštěné takové předregistrační výzvy, takže já se k tomu ještě dostanu, ale takže tam už je možné projekty připravovat a žádat. Další oblastí z modernizačního fondu je komunitní energetika. Tady je to mířené na vytváření těch komunitních systémů, to znamená vyřešení nějaké distribuce vyrobené elektřiny uvnitř té komunity na přenos mezi jednotlivými zdroji, různé řídící systémy a podobně. To znamená, pokud obec vymyslí komunitní projekt nebo kdokoliv jiný, tak zde bude možnost, nebo v modernizačním fondu bude možnost žádat na vytvoření toho uceleného systému, tak aby vám to, aby ta komunita fungovala tak, jak má. Z modernizačního fondu se bude také hradit modernizace veřejného osvětlení. Tam to bude navazovat na podporu, kterou asi znáte z programu EFFECT Ministerstva průmyslu, případně z Národního programu životní prostředí, kde to veřejné osvětlení podporujeme, tak obdobně ta podpora přejde právě pod modernizační fond. Podmínky by měly být plus minus stejné, takže to je možné ty projekty také připravovat podle těch stávajících podmínek. Modernizační fond bude podporovat také čistou mobilitu. Přechází tam podpora, která se v současnosti poskytuje z Národního programu životní prostředí. To znamená, obec si chce pořídit vozidla pro městský úřad, často se pořizují vozidla pro různé sociální služby a tak dále, takže to bude možné z modernizačního fondu. Zase podmínky budou obdobné, jako jsou nyní, takže je možné se na to nějakým způsobem připravit a ty nákupy si naplánovat. Modernizační fond bude také doplňovat IROP. Jak již bylo zmíněno, IROP se zaměřuje na veřejnou dopravu a v případě, že by IROPu došly prostředky, zejména někdy ke konci období a v modernizačním fondu byl dostatek prostředků, tak tam máme vyhrazeno i na oblast veřejné dopravy, nějaké nákupy autobusů a tak dále. Takže to bude i také v modernizačním fondu. Další oblastí jsou adaptační opatření. Tím mám na mysli například zelené střechy, hospodaření s dešťovou vodou, různé vodní prvky v obcích nebo i mimo obec, krajinné prvky a tak dále. Stejně tak jako přírodě blízká protipovodňová opatření, případně i co se týká povodní, tak nějaké varovné systémy z hlediska povodní a podobně. Takže to bude v OPŽP,
Je to pokračování současné podpory, žádné větší zásadní novinky se tam úplně nechystají, takže zase můžete se podívat, co se aktuálně podporuje a ta podpora by měla pokračovat i do budoucna. Sídelní zeleň, jak bylo také zmíněno, budeme mít v OPŽP a budeme se zaměřovat opravdu na tu zeleň, to znamená nějaké celkové úpravy těch veřejných prostranství a parků, to bude mít IROP a my budeme mít čistě tu zeleň. Podobně jako IROP tam má ten 30% limit na zeleň, tak my analogicky máme 30% limit na ty jiné prvky, než je ta zeleň, nebo ty adaptační prvky, takže například na nějaké cesty, mobiliář a tak dále, tu podporu umožníme, ale musí se to vejít do těch 30%. Důležitou oblastí pro obce vodovody kanalizace, zase podpora bude pokračovat z operačního programu životní prostředí, podporovat se budou jak kanalizace, čistírny odpadních vod, tak vodovody, zdroje pitné vody, úpravny pitné vody, všechno toto bude v operačním programu životní prostředí. Další oblastí odpady, co je pro obce důležité, tady nabídneme podporu na širokou škálu projektů od prevence vzniku odpadů, například nějaká reuse centra, předcházení jednorázovému plastu a podobně. Budeme podporovat i sběr odpadů, kompostéry pro domácnosti, budeme podporovat materiálové využití odpadu, případně nějaké pokročilé nakládání s odpady, chemickou recyklaci a podobně. Takže všechny tyto projekty najdou podporu v operačním programu životní prostředí. A pro obce také asi zajímavá oblast sanace kontaminovaných lokalit, zase pokračování podpory z operačního programu životní prostředí. A poslední takovou oblastí, která by mohla být relevantní pro obce, je biodiverzita, případně v kombinaci s nějakou infrastrukturou pro cestovní ruch, ale jak již bylo zmíněno, zaměřujeme se zejména nebo z hlediska té infrastruktury pro cestovní ruch se zaměřujeme jen na chráněná území, národní parky, chráněné krajinné oblasti. A co se týče té biodiverzity, tak tam budeme zase podporovat pestrou škálu opatření od nějaké úpravy stanovišť, odbourávání migračních překážek a podobně. Takže zase tam škála těch možných projektů je velmi široká. Co budou takové novinky, je, že budeme umožňovat realizaci komplexních projektů. Mohlo by to, nebo věříme tomu, že pro žadatele to bude zajímavé a přínosné a chceme umožnit, aby v jednom projektu byla kombinace různých opatření, možnosti například energetické úspory a obnovitelné zdroje, to znamená, pokud budete rekonstruovat školu, městský úřad, zároveň v jednom projektu bude možné nainstalovat i obnovitelné zdroje, případně k tomu nakombinovat nějaká adaptační opatření, zelenou střechu, systémy na hospodě nebo na využívání dešťové vody, tak, aby opravdu se ten projekt udělal celý naraz, do budovy se zasahovalo pouze jednou a obsáhlo to všechny možné záležitosti. Případně další možností je kombinace nějaké vodohospodářské infrastruktury a obnovitelných zdrojů. Dovedeme si představit, že by někde mohlo být zajímavé například obnovitelné zdroje pro čistíren odpadních vod nebo úpraven pitné vody a podobně. Co je druhá novinka je, že budeme u některých projektů budeme podporu poskytovat zjednodušenou formou, nějakými jednotkovými náklady, paušály a podobně. Už tady o tom byla také řeč.
důležitý bude pro nás především výsledek toho projektu a nikoliv kontrolování každé jednotlivé faktury. To zůstane jenom u vás, ale nám to již nebudete předkládat, ty jednotlivé doklady, faktury a tak dále. My budeme kontrolovat hlavně výsledek toho projektu. Bude se to týkat hlavně menších projektů, kde si to chceme zkoušet, jak to bude fungovat. Samozřejmě není to vhodné pro všechny typy projektů, musí se jednat o nějaké typizované projekty. Dobrým příkladem mohou být například právě zmiňované domácí kompostéry nebo nějaká typová opatření v té oblasti biodiverzity, přírody, nějaké výsadby a tak dále. Tam si myslíme, že to může v celku dobře fungovat. Co bychom chtěli dělat napříč celým programem je na projektovou přípravu uplatňovat paušální sazbu. To znamená, bude stanoveno, kolik procent z nákladů toho projektu vám dáme jakoby navíc na přípravu toho projektu a již zase nebudeme kontrolovat, jestli to opravdu stálo ty peníze, nebo to bylo dražší, levnější. To nás už v ten moment zajímat nebude. Důležité bude, že dostanete tu paušální sazbu, kterou si jednoduše přičtete k té celkové podpoře. To byly novinky, co se chystají pro OPŽP. Teď ještě krátce k Fondu pro spravedlivou transformaci, který je nový a je velmi důležitý pro Moravskoslezský kraj. Jak jsem zmiňoval, celková alokace přibližně 40 miliard korun, která se nějakým způsobem rozdělí mezi ty tři uhelné regiony. Témata jsou velmi široká. Je možné tam podporovat malé a střední podniky, vědu, výzkum, inovace, čistou energii, energetické úspory a podobná opatření. Je možné podpořit i digitalizaci. Určitě důležitou úlohu budou hrát nějaké dekontaminace, rekultivace území v tom kraji. Můžeme podporovat i projekty v oblasti oběhového hospodářství a důležitou úlohu určitě budou hrát projekty v oblasti zaměstnanosti, nějaké rekvalifikace a podobně. Ten výčet toho, co je možné podporovat, se ještě proměňuje v návaznosti na to, jak se upravuje evropská legislativa, takže toto asi není konečný výčet. Důležité sdělení je, že těch témat je opravdu hodně a je potřeba si vybrat to, co je pro ten region nejdůležitější. Jako obecně můžeme říct, že ten fond může podpořit téměř cokoliv, když to hodně zjednoduším. Samozřejmě jsou určité věci, které podporovat nelze. Výhodou toho fondu, kromě širokého zaměření, o které jsem mluvil, je, že bude umožňovat podporu komplexních projektů, to znamená, jednoduše můžeme zkombinovat ty uvedené oblasti do jednoho projektu, tak zase, aby ta administrace byla jednodušší, ty projekty se nemusely dělit do různých programů, tak tady bude možné to podpořit vše na jednom místě. A to, že je to jen pro uhelné regiony, jsem již zmiňoval. Co je důležité, jak ten fond nebo operační program vlastně vzniká. Na začátku se scházejí různé podněty z území, které jednotlivé kraje dávají dohromady a vytvářejí si takzvaný svůj transformační příběh, kde popisují, jakým způsobem má proběhnout transformace toho kraje. Z těchto transformačních příběhů pak Ministerstvo pro místní rozvoj vytváří plán spravedlivé územní transformace. To bude jeden dokument, který ve finále bude schvalovat Evropská komise a v něm bude vlastně popsáno, co se v tom území má dělat, co se má podporovat. A na základě toho plánu transformace poté my jako Ministerstvo životního prostředí vytvoříme operační program, z kterého se pak bude standardně poskytovat podpora. Budou platit pro ten operační program stejná pravidla jako
programy, takže to, co znáte například z OPŽP nebo z IROPu či z jiných programů, tak se bude aplikovat i tady u tohoto programu. Tady máme ještě nějaký časový harmonogram toho, jak ty programy budou časově nabíhat. Na začátku jsem říkal, že modernizační fond je již víceméně spuštěn. Tam jsme spustili takzvané předregistrační výzvy pro vybrané typy opatření, takže tam ten je s přípravou nejdál. U těch operačních programů bohužel není schválená evropská legislativa, takže nemůžeme mít schválené ani programy, ale očekáváme, že první výzvy by mohly být spuštěny někdy v průběhu příštího roku. Na zhruba v prvním pololetí chceme zveřejnit nějaký přehled výzev, abyste se mohli připravit na to, jak v čase budou ty výzvy vyhlašované. A program Nová zelená úsporám, také to již zaznělo, připravuje se nový program do roku 2030 a zhruba během druhého pololetí by ten program měl být schválen vládou, takže zase tam plynule naváže na ten současný program. Ty operační programy mají teda časový horizont 2021 až 2027, s tím, že je tam přesah do roku 2029, kdy musí být finálně uzavřené. Modernizační fond bude trvat až do roku 2030. Co je důležité, je, že my se budeme snažit, aby pro stejný typ podpory, pro stejnou věcnou oblast byla stejná pravidla, bez ohledu na to, z jakého programu nebo fondu ta podpora půjde. To znamená, nemusíte se bát toho, že v nějakém programu budou lepší podmínky než jinde. Budeme se snažit to nastavit všude stejně, tak aby pro vás jako pro žadatele bylo vlastně jedno, odkud nebo kde žádáte o podporu. Samozřejmě některé věci neovlivníme, jsou dané legislativou nebo budou jiné informační systémy, protože nejsme schopni všechny programy administrovat ve stejném systému, takže tam určité procesní odlišnosti budou, ale z hlediska věcných požadavků by ta pravidla měla být stejná. Proto je důležité, abyste nečekali, až zveřejníme nějaké finální návrhy těch programů, ale postupně už jste začali připravovat projekty, abyste byli, až zveřejníme někdy v tom roce 2021 ostré výzvy, tak abyste byli připraveni a měli nachystané projekty, co potřebujete podpořit. My vás průběžně budeme navádět, z jakého programu je ta konkrétní oblast zrovna podporovaná, takže toho se nemusíte bát. Určitě budeme mít na našem webu nějaký přehledný rozcestník toho, odkud máte na jaký typ projektu žádat, tak abyste se v tom orientovali a bylo to pro vás snadné a nemuseli jste nějak tápat. Aby jsme vám ulehčili tu přípravu, tak toto je asi hodně důležité. Z Národního programu životní prostředí poskytujeme podporu na přípravu projektů. Aktuálně jsou spuštěné výzvy na přípravu projektů v oblasti vodovodů, kanalizací a čistíren odpadních vod. Přidali jsme také přípravu projektů v oblasti protipovodňových opatření, hospodaření se srážkovou vodou nebo nějaké revitalizace vodních toků, projekty na zpomalování odtoku vody z krajiny a podobně. Takže na to je možné žádat, proplácíme až 90% nákladů a důležité je, že tu podporu vyplácíme dopředu, to znamená poskytneme vám podporu, za kterou můžete projekt připravit a následně se to celé zúčtuje. Podmínkou je, že následně, až ten projekt bude připraven a bude spuštěn operační program životní prostředí, tak podmínkou je, že musíte požádat o podporu v tom operačním programu. Myslím si, že je to relativně
výhodné, protože pro tyto projekty, které budou připraveny tady s podporou Národního programu životní prostředí, tak průchod tím operačním programem poté budou mít jednodušší, protože budou již připravené přesně tak, jaké budou podmínky operačního programu. Bude to s námi skonzultované, ten projekt, takže už se pak nemusíte bát toho, že by v tom projektu bylo něco špatně. Na příští rok ještě chystáme podobnou výzvu na opatření v oblasti energetických úspor, to znamená ty zmiňované rekonstrukce veřejných budov, takže na to se můžete připravit, že někdy, řekněme, v prvním čtvrtletí příštího roku by měla být vyhlášena výzva i na tuto oblast, aby jsme pokryli ty z našeho pohledu nejdůležitější témata, která budeme podporovat. Ty podrobnosti o podpoře najdete samozřejmě na webu Národního programu. Odkaz máte tady na slajdu. A to je za mě takhle všechno a určitě budu k dispozici k nějakým dotazům. Nevím, jestli tam velmi děkujeme za přínosnou prezentaci informačně. Já bych přečetla dva dotazy z chatu, na které bychom mohli ještě teďka odpovědět a případně další dotazy už bychom nechali v průběhu další prezentace. Takže první dotaz je, kdy přibližně bude vypsán projekt na vodovody a kanalizace. Obec má připravené projekty i stavební povolení. Tak to úplně nedokážu přesně odpovědět. Jak jsem říkal, dokud nebude schválená evropská legislativa, my bohužel nemůžeme jako spustit tu podporu. Předpokládáme, že první výzvy budou někdy v druhém pololetí příštího roku, takže bych spíš počítal s tím, že že reálně ta podpora bude poskytovaná až od roku 2022. Ještě řešíme, jestli na ty vodovody, kanalizace nebudou nějaké národní peníze, ale to bohužel nemůžu slíbit, protože to není nějak zatím vyjednané. Takže počítejte s rokem spíš 2022. My to budeme samozřejmě pro obce taky sledovat a průběžně informovat. Druhý dotaz, který nám přišel do chatu, je, s jakými tématy počítá operační program životní prostředí s integrovaným nástrojem CLLD? Tak u toho je trochu problém. To CLLD jde využít jenom u opatření financovaných z Evropského fondu pro regionální rozvoj, což u našeho programu jsou jenom opatření v oblasti energetických úspor. Zbytek programu financujeme z fondu soudržnosti, kde tento nástroj nelze používat. Takže naše možnosti na využití tohoto nástroje jsou jako poměrně omezené a nějaké diskuze probíhají, jak přesně to bude vypadat, takže podrobnosti bohužel taky nejsem schopen k tomuhle sdělit, ale důležité sdělení je, že se to může týkat maximálně energetických úspor. Děkujeme. Tak v tuto chvíli bychom přistoupili k poslední prezentaci a poprosíme pana Zdenka Karáska, jestli by nám představil, jak se náš kraj vlastně připravuje na ty nové příležitosti. Dobré odpoledne všem, prosím o nahrání prezentace. Maličké strpení, nahráváme. Jasně. Poprosíme pak o zpětnou vazbu, jestli ji vidíte za okamžik.
Z naší strany je prezentace nasdílená. Dobře, tak myslím, že vidět to snad je. Dobře, takže já bych navázal na předchozí dvě prezentace kolegů z ministerstev tím, jak se chystáme v našem kraji. Primárně tedy v té úrovni strategické a s vazbou na transformační projekty, abych doplnil to, co už bylo řečeno z pohledu regionu. Prosím, další slide. Já tady speciálně uvádím tento obrázek, který ukazuje vizi našeho kraje do roku 2030 s vazbou na čerstvě schválenou strategii rozvoje kraje, která byla jedna, která připravena v široké spolupráci s celou řadou lidí, institucí, prošla SEO a byla schválena zastupitelstvem kraje v loňském roce v prosinci. Díky tomu, že krajské volby vlastně potvrdily kontinuitu krajské koalice, tak můžu potvrdit i to, že nové vedení kraje nebo staronové vedení se jednoznačně v svém koaličním programu, který teď dokončuje, hlásí k realizaci této strategie a tím pádem ta provázanost a kontinuita tady bude velká. To znamená, že my chceme, a teď prosím další slide, my chceme ten náš transformační příběh spojit dlouhodobě s dvěmi takovými indikátory. Prosím, ten další, můžete ten slide pustit? Ano, či s dvěma takovými indikátory. První, zastavit odliv obyvatel z kraje, zejména mladých vzdělaných, což je to, co nás trápilo. Postupně se to daří brzdit, ale chceme to zastavit a případně obrátit. A souvisí to s druhým takovým indikátorem, jednoduše měřitelným, a to je zlepšit image kraje, protože každý, kdo k nám do kraje přijede, tak se diví, jak je to tady mnohem lepší, než se o nás povídá nebo píše. Takže to jsou jakési indikátory, ale chceme to zaměřit primárně do tří takových hlavních superpriorit. První superprioritou je rozvoj podnikání a podnikavosti. Náš kraj byl dlouhodobě krajem především zaměstnanecké kultury a my chceme cíleně rozvíjet podnikání a podnikavost. Tou druhou super prioritou je vazba na lidi, to znamená velmi rychle zvyšovat kvalitu života obyvatel v našem kraji ve srovnání třeba i s Českou republikou, tak abychom se už na příště dostali do té kategorie těch vyspělejších regionů u nás v České republice. A třetí část, která s tím souvisí, se týká prostředí a je to o tom, že chceme mít v kraji zdravé životní prostředí a čisté ovzduší, protože bez toho, jak ten odliv obyvatel, tak tu lepší image nedosáhneme. Tak to jsou naše takové základní směry, ke kterým jdeme a které chceme i pomocí těchto fondů a různých projektů podpořit a proměnit. Co je důležité, my vlastně v rámci té transformace už navazujeme na činnosti, které tady běží od roku 2016 v rámci programu Restart regionu, kdy se podařilo do kraje dostat na různé aktivity 4 miliardy korun, což v tom srovnání s tím, že se sem teď blíží podstatně větší zdroje, tak jsou, řekněme, drobné, by se dalo říct, ale přesto řada věcí se podařila. My tady uvádíme právě v těch třech superprioritách určité příklady investic, které přes ten transformační program Restart se povedly, ať už to je v oblasti lidí, modernizace základních škol, přístrojové vybavení nemocnic, nebo do budoucna jedna z těch nejviditelnějších věcí, to jsou dvě nově budované fakulty Ostravské univerzity na Černé Louce. Obdobně v oblasti prostředí podařilo se nám dostat přes miliardu na nízko- a bezemisní vozidla, snižování emisí z průmyslu, revitalizace a v oblasti podnikání, například do rekonstrukcí zastaralých objektů, revitalizace brownfieldu, demolic a podobně. Takže ten program Restart je jakýmsi dobrým startem, řekněme, i do toho nového období. Prosím dál. Tady jsou ještě ukázky investic do jednotlivých, nebo do obcí, ale spíš z pohledu, řekněme, okresů bývalých. Vidíte tady největší investice zatím šly do Ostravy díky přípravě velkých projektů. Karvina, Frýdek, máme tady vlastně zastoupeny všechny okresy, některé trošku méně, některé trošku více, ale věříme, že se to podaří právě díky těm dalším zdrojům do budoucna srovnat. Prosím dál.
Finanční příležitosti. Už to bylo řečeno tady z úrovně kolegů z centrální institucí, že těch zdrojů bude relativně hodně. A když se na to podíváme z pohledu našeho kraje, tak dá se říct, že hrajeme minimálně o částku 100 miliard korun na rozvoj regionu v nejbližších letech, což je částka velmi, velmi vysoká. A když ji inteligentně využijeme, tak to v tom kraji bude pořádně vidět. Máme tady zdroje z operačních programů, kde to vidíte na úrovni skoro 500 miliard a my tady konzervativně si myslíme, že bychom mohli získat zhruba 10%. Máme tady modernizační fond, opět pracujeme zhruba z 10%. Máme tady fond spravedlivé transformace, kde bychom měli podle našich odhadů z těch 40 až 42 miliard získat zhruba nebo minimálně polovinu na naše projekty a tak dále. Takže nebudu tady všechno jmenovat, některé už zazněly. Prosím další slide. REACT-EU už tady popisovali kolegové, nebudu se u toho zdržovat, podali to dostatečně fundovaně a podrobně, prosím dál. Totéž, nebo méně padla informace k programu Facility na podporu oživení a odolnosti, to je program Evropské unie, který reaguje hodně na epidemii pandemie. V současnosti pod gestí ministerstva průmyslu a obchodu vzniká vnitrostátní plán obnovy a odolnosti. Česká republika z něho má nárok zhruba na 182 miliard grantových a dalších 404 miliard korun v půjčkách, pokud si je bude chtít vzít. Pokud se jedná o příležitosti pro obce, tak je to tady v tom rámečku uvedeno například budování vysokokapacitních sítí, vysokorychlostního internetu ve školách, regenerace brownfieldů, případně rozvoj kulturního kreativního odvětví. Takže toto je taky ještě fond, o kterém bylo dneska řečeno trošku méně, tak proto ho tady uvádíme. Prosím dál. Dostanu se teď k tomu, řekněme, našemu uhelnému fondu pro spravedlivou transformaci. On má dvě části. Ta jedna část by měla být zrealizována rychleji, zhruba 3/5 do roku 26 a zbytek potom do toho roku 29. V gesci ministerstva životního prostředí pan Hlaváček už o tom mluvil, spadá to vlastně pod ně a musím konstatovat, že spolupráce při přípravě s tímto ministerstvem je z naší krajské strany velmi dobrá, protože ministerstvo prosazuje, že by se mělo jednat o operační program, který bude realizovat právě ty krajské transformační vize. Čili hodně nám naslouchá, hodně, řekněme, diskutujeme, jaké typy projektů, které v těch jiných operačních programech třeba nebyly možné, tak jaké typy projektů my tady můžeme zrealizovat tak, aby opravdu se významně podepsali na proměně regionu. Připravujeme, jak už bylo řečeno, k tomu plán spravedlivé územní transformace a předpokládáme, že první výzvy v tom roce 2022 by se mohly objevit. Pokud se jedná o investice do obcí, tak určitě tam bude hodně prostoru pro regenerace brownfieldů, cirkulární ekonomiku, energetické úspory, a řada těch věcí bude řešena právě velkými komplexními projekty. Prosím dál. Co teda ten operační program podpoří? Měl by vlastně pomoci při transformaci na nízkouhlíkové hospodářství, měl by pomoci ve strukturální proměně těch tří uhelných krajů, včetně našeho, a bude hodně propojený s modernizačním fondem, protože ten zase bude moci umožnit třeba nákup technologií pro novou energetiku, bude moct být využit pro modernizaci teplárenství, které bude končit s uhlím a podobně. Takže je dobře, že to je pod jedním ministerstvem a bude možné tyto věci dobře koordinovat. Jaké typy projektů? Určitě se bude jednat především o velké významné strategické projekty a my teď už jich máme připravených a nazbíraných z regionu poměrně hodně. Přesahuje to tu kapacitu nebo tu alokaci asi tak 2- až 3-násobně. Takže teď budeme vybírat pomocí určitých kritérií, parametrů, které typy těch projektů nebo které by tam mohly být využity. Další typ projektu budou grantová schémata, k tomu se dostanu za chvilku, teď to nebudu komentovat. A konečně pro určitá témata budou vypsány specifické výzvy, kde budou soutěžní projekty, tak jak to znáte z jiných operačních programů.
Určitě ty projekty, které půjdou do operačního programu Spravedlivá transformace, budou muset mít významný dopad na proměnu regionu, či dopad na změnu lokální ekonomiky, dopad na zaměstnanost, dopad na životní prostředí. A pro vaši orientaci nebude to tolik o projektech s nízkým transformačním dopadem na takové ty běžné věci, některé z nich byly zmíněny v IROPu, takže takové ty menší projekty ty budou směřovat do jiných programů. Prosím dále. Jak se na tu transformaci připravujeme, tak jednak teda komunikujeme intenzivně s ministerství, v současnosti zejména s MMR a MŽP. Proto i jsme rádi, že oba kolegové z těchto ministerstv dneska s námi byli a podali nám informace přímo z kuchyně, kde se tvoří. Dále spolupracujeme se všemi důležitými institucemi. Myslím, že i ten dnešní seminář, který realizuje oddělení strategického plánování, je ukázkou toho, že chceme být otevření a chceme s vámi všechny věci konzultovat a sdílet. Jednáme i s univerzitami. Byl tady zmíněný i integrovaná teritoriální investice Ostravsko pro ostravskou aglomeraci, tak s kolegy z magistrátu taky jsme v intenzivní spolupráci, komunikaci, tak aby to, co se bude financovat z jejich, když to řeknu takhle, z jejich programů a z těch, ke kterým má blíž kraj, tak aby to dohromady dávalo potřebnou změnu. Využíváme platformu regionální stále konference, mapujeme absorpční kapacitu, poskytujeme konzultační servis a do budoucna nabízíme a už teď využíváme odborné poradenství krajských agentur, odborných agentur, které se podařilo vytvořit a už začít používat právě v tom uplynulém období krajské koalice od roku 2016 do roku 2020. Vidíte, je tady vpravo, čili Moravskoslezské investice development, které se zabývají podporou investičního prostředí, mají na starosti brownfieldy a podobně. MSIC, ten se zabývá podnikáním, inovacemi. Moravskoslezský pakt oblasti zaměstnanosti, vzdělávání. A Moravskoslezské energetické centrum se zabývá podporou energetiky. Tyto agentury, ve kterých je zapojeno, dá se říct, kolem stovky odborníků, taky právě pomáhají s přípravou projektů a kolegové z dalších dvou uhelných krajů nám v tomto trošku jako závidí, protože ta kapacita je opravdu vidět, že se ten náš kraj na to chystá velmi intenzivně. Nabízíme využití těchto agentur i pro konzultační podporu do budoucna, to znamená jak odborné poradenství, zajišťování studií, vedení databáze brownfieldu a její využití, pomoc s přípravou, iniciací projektů. To znamená, jak tady bylo zmíněno, že je možné konzultovat i s CRR na straně Ministerstva pro místní rozvoj, tak samozřejmě my v tom odborném poradenství k jednotlivým větším projektům, třeba i v energetice a podobně, tak nebo jako kraj nabízí možnost pro obce, aby využila dostatečně služeb těchto agentur. Prosím dál. A tady takový příklad jednoho z těch programů, které chystáme, a sice, nebo dvou těch příkladů. Jo. Jedna jsou grantová schémata. První je v oblasti energetiky, kde v operačním programu Spravedlivé transformace chceme podpořit vznik Centra veřejných energetiků právě při Moravskoslezském energetickém centru, které bude schopno radit obcím, zejména těm menším a středním, při přípravě projektů na zvyšování energetické účinnosti, na zavádění obnovitelných zdrojů energie, chytrých řešení, tak, aby byli co nejlépe schopni potom využít ty zdroje, o kterých mluvili kolegové z centrální ministerstva. Víme i o tom, že některá větší města, typicky Ostrava, myslím, že i Karvina o tom uvažuje, o tom, že budou mít i vlastní energetiky, kteří budou na jejich straně takové projekty připravovat, protože do toho půjde opravdu velké množství zdrojů. Čili toto by bylo to poradenství, ta pomoc při přípravě projektů a pak by mohlo být grantové schéma na decentralizaci energetiky,
kde už by se ty projekty jednotlivé financovaly, ty, které budou připraveny, ať už by to šlo do fotovoltaických elektráren, chytrých sítí, kombinované výroby a podobně. Obdobně v oblasti brownfieldů, tak máme tady už asi 2 roky běžící program transformace pohornické krajiny na území mezi Karvinou, Havířovem, Orlovou, kde se chystají různé typy projektů ekonomických, sociálních, kulturních a podobně. Čili toto je pro nás jakýsi strategický projekt a představujeme nebo připravujeme k tomu zase grantové schéma na podporu regenerace lokalit postižených těžbou pro nové využití. Prosím dál. Jak by to mělo fungovat u těchto grantových schémat, jo, či na rozdíl od těch velkých strategických projektů, tak u těchto grantových schémat bude příležitost i pro menší projekty a jednodušeji, řekněme, předkladatelné projekty. A sice kraj v roli žadatele předloží schéma grantového, nebo to, jak by to grantové schéma mělo vypadat, řídícímu orgánu a zprostředkujícímu subjektu na Ministerstvu životního prostředí a Státním fondu pro životní prostředí. Bude-li toto grantové schéma bude-li vyhodnoceno, že ano, v pořádku, takhle to může být, tak kraj obdrží na to finanční zdroje a bude vyhlašovat jednotlivé výzvy, do kterých se budou moci hlásit obce, města, malé střední firmy. A právě tady znovu bude možné na straně těchto žadatelů využít služeb konzultační podpory těch našich zmiňovaných krajských agentur. Prosím dál. Tak grantová schémata počítáme, že by se měla rozjet mezi prvními. Vy znáte grantová schémata, nebo vy znáte schémata typu kotlíkové dotace, tak to bude trošku jako něco podobného. Čili mechanismy jsou už známé, kraj v tom umí chodit, patří k těm, kteří jsou schopni toto rychle zadministrovat, často s využitím potřebné digitalizace. Takže tady předpokládáme rychlé spuštění někdy od roku 2022 a ty, řekněme, další nebo ty větší projekty, u nich předpokládáme možnost uznatelnosti nákladů už od ledna 2021. To znamená, některé ty projekty se budou chystat, ale zpětně bude možné proplatit ty náklady. A jednotlivé projekty potom, které budete chtít zkonzultovat, tak je možné také poslat na sekretariát pod touto mailovou adresou, to znamená rsk@msk.cz. Sekretariát vlastně s váma provede tu první konzultaci, případně, když se jedná o větší projekt, tak bude chtít, abyste zpracovali základní fiši a potom zase prostřednictvím a s využitím zde uvedených 4 odborných agentur a konkrétních lidí, kteří jsou za to tam zodpovědní, tak bude možné provést odbornou konzultaci. Kraj tím chce dosáhnout jedné věci, a sice, aby došlo k maximálnímu posílení absorpční kapacity celého kraje, jednotlivých aktérů, či aby ta ambice, kterou jsem tam uváděl na začátku, těch 10% podílu kraje na operačních programech, a pak jsou tam některé ty další zdroje, tak abychom spíš zvýšili, abychom byli dobře připraveni, aby všichni naši aktéři se k těm zdrojům dostali. Zmiňoval ještě pan Hlaváček to, že je potřeba chystat ta témata, chystat ty projekty, nečekat, protože my potom právě pomocí tady toho servisu, o kterém tady povídám, vám také pomůžeme nasměrovat ty vaše dobře připravené projekty do jednotlivých nejvhodnějším finančním zdrojům. Takže takhle to máme vymyšleno, to se budeme snažit i se všemi kolegy na kraji a s odboru strategického plánování. Tak myslím, že to byla asi poslední, jestli se nepletu, informace. No to byla poslední informace, takže ještě jednou těšíme se na spolupráci v budoucích letech a také na to, že si budeme ty naše výsledky měřit i množstvím získaných zdrojů a jejich efektivního využití. Děkuji za pozornost.
Tak velmi děkujeme i tobě, Zdenku, a za krásné konečné shrnutí. Dívám se do chatu, žádné otázky se nám tady neobjevily, takže to bylo vyčerpávající, to, jak se připravujeme. Naší ambicí je, jak už bylo zmíněno, vám velmi pomoci při hledání těch zdrojů. Proto poprosím o další slide, kde jsou uvedeny na nás konkrétně kontakty. Neváhejte se na nás obracet. My vám velmi rádi pomůžeme v nasměrování na dotace, ať už z národních zdrojů, z evropských zdrojů. Pomůžeme se základním nějakým poradenstvím a k tomuto jsme vám tady k dispozici. Na nás máte tady kontakty, ať už na obecnou adresu rsk.msk, anebo na nás jednotlivé osoby. Tak, já velmi děkuji všem prezentujícím hostům, děkuji vám za účast, doufám, že jste se něco zajímavého dozvěděli a jak jsem řekla, jsme vám dál k dispozici, tímto naše spolupráce nekončí. Nicméně pro vás máme ještě jednu novinku, která je teďka úplně čerstvá pár hodin. Připravili jsme pro vás taky brožuru ohledně dotačních možností, teďka zacílenou na evropské zdroje. Nedávno jsme vám zasílali na národní dotace, tak tentokrát jsme připravili konkrétně na dotace pro obce z operačních programů. Tuto vám spolu se záznamem a s vašimi odpověďmi na dotazy teďka po skončení webináře nasdílíme. To je tedy za mě úplně.